už to leze. Ještě se chvilku budem koukat na Petra, jak to z něj leze. U 84. Fight Clubu vás vítá Pavel Dobrovský, se kterým ve studiu Games.cz sedí Petr Poláček. Ahoj, nazdar. Petře. Martin Bach, ahoj Martine. Čau. A náš speciální host Petr Pícha, ahoj. Který už řadu let vlastně ty zajišťuješ, aby se v těch hrách, které hrajeme, objevovala, nebo aby tam zněla ta hezká hudba, která tam zní, a my potom o ní mluvíme, jak byla pěkně nahraná. Ahoj. Ahoj. Budeme si teda povídat hodně o herní hudbě a o zkušenostech s jejím nahráváním, ale také o novinkách herního světa za poslední týden. A to znamená, že si podebatujeme o ďábelských událostech v Diablu 3, o oznámení Scrolls od Mojangu, o Far Cry 3 a o... A o průměrném hráči na Xbox 360 České republice. A koukám, že Petr mi dopsal ještě, že si budeme povídat o Mass Effectu 3, o rozšířených koncích. Připomínám, že na živé vysílání Fight Clubu se můžete podívat každou středu po 4. hodině na serveru Aunt TV, a nebo si nás můžete poslechnout ze sestříhaného audiozáznamu, který se objevuje mezi čtvrtkem a pátkem na Games.cz. A teď ještě, než se vrhneme tady na Petra, Petře, ještě se rozdejchávej, tak se zeptám druhýho Petra, jestli se na Games stalo něco takového, o čem by si rád popovídal. Jediný zásad, jedná zásadní věc, která se stala, byl v podstatě včera vydaný Diablo speciál, Fight Club speciál, ale já už tak nějak nevím, co k tomu dodat, vzhledem k tomu, že to vyšlo, lidi si sami můžou prohlídnout, co tam Lukáš se svými hosty v podstatě vymyslel. Já bych jenom připomněl, že je to takový to mezirodinový družení, nebo jak to nazvat, protože je tam Radek Friedrich, je tam Radek, Zavrobel a je tam Ellen Way. Přesně tak. Jako ohlasy sledujeme v diskuzi a tak různě. Já jenom připomenu, že čím víc budou konkrétnější a konstruktivnější, tím pro nás líp. Protože jak jsem tam psal, tak je to teprve druhý v podstatě jako speciální Fight Club po Mass Effectu a další určitě chcem dělat a ještě pořád se to teda jako tak nějak vyvíjí, takže za jakýkoliv podnět určitě budeme rádi. Pořád ale si to se dá. Se dá si to, no, tak jako je to fakt podruhý. A navíc slyším tam ty námitky a teda. My jsme to dělali docela narychlo, nebo ne narychlo, bylo to zorganizovaný docela narychlo, týden po E3, kdy prostě Radek měl u závěrku, myslím, že kluci ze Skóre taky měli, Honza Vrbel taky měl docela napilno. Vojta Daněk přijel až z Ostravy? Z Ostravy. Až z Ostravy kvůli tomu. Takže určitě jsou tam věci, ze kterých se jako do budoucna poučíme. My jsme se o tom dneska bavili, jakože nejvíc jako paradoxní na tom speciálu je, že my jsme se jako celou dobu, když jsme věděli, že budeme dělat Diablo, že to na to jako vypadá, tak jsme se celou dobu nejvíc báli, aby to jako nebyl hodinový jako hate na Diablo, protože ani z nás to jako moc prostě nemá rád tu hru a nakonec nám tam jako nejvíc vytýkáte to, že je to strašně fandovský a že tam všichni říkáme, jak je to skvělý, jo. Takže jako nakonec se nám fakt z toho takhle jako stalo něco, co jsme úplně nezamýšleli, ale jako podívejte se na to, já si myslím, že to jako stojí za vidění. Minimálně Radek je jako vždycky minimálně vtipnej. Radek je vtipnej. Připravujete nějaký další speciál tady tohohle toho druhu k nějaké konkrétní hře? Zrovna dneska jsme se bavili s Martinem, že jako co bude další, ještě nám tam pořád visí Max Payne, což asi i vzhledem k tomu, že třeba Lukáš má hodně opačný názor, než jakoby většina lidí, včetně Aleše, který to recenzoval, tak asi toho Max Payne nakonec někdy uděláme. Někdy v průběhu prázdnin. Někdy v průběhu prázdnin. No. Protože to samozřejmě to je další věc. Ono to není jen o tom sehnat 4 lidi, kteří budou o něčem krafovat, ale je to potom sehnat 4 lidi, kteří to znají. Ideálně v případě Max Payne na celou sérii, kteří si zahrajou poslední díl, třeba si zahrajou i ty dva předchozí, takže v tomhle je to dost náročný. Takže tohle je další plán. Po případě někdo tam psal třeba Dragon's Dogma, tam je to trošku těžší, že to je zrovna jako hra, která na kterou je potřeba hodně času, abych na kterou si musí ty lidi, co budou v tom speciálu dělat hodně času. A tadle, jako není to jednoduchý, takže uvidíme. Ale mě třeba by to docela zajímalo.
Dobrá, tak to je to, co čeká do budoucnosti na Gamesech a teď asi už přeskočíme rovnou k Petrovi Píchovi, nikoliv od Poláčka k Píchovi. Petře, já jsem říkal na začátku, ty se věnuješ herní hudbě, vlastně nahráváš jí tady. Spousta lidí, když se to dozvěděla na fórech, že tady budeš hostem, tak se začala ptát na věci typu, jak se mám stát skladatelem hudby pro hry. Ale měli bychom asi situaci trochu vyjasnit, že ty nejsi skladatel, ale producent a kontraktor, jestli se to tak překládá. Tak v Čechách se používá takový slovo holka pro všechno. Myslím si, že už ve spoustě oborů to tak funguje, že lidi, kteří se tam pohybují, tak jsou okolnostmi a i tak vůbec situací donucení k tomu dělat všechno možný. Já jsem člověk, který vstoupí do kontaktu buď to s producentem hry, nebo se skladatelem, což je ve většině případů. Funguje to nikoliv tak, že bych obtelefonovával skladatele, ale je to doporučení, takže samozřejmě fungují i webové stránky, na kterých jsou nějaký kredity, ty lidi se mezi sebou poměrně znají, bych řekl, a dokáží i tak jako říci, kde byli, co dělali, jak to vyšlo, jestli to bylo dobrý, jestli to bylo špatný, jestli to bylo drahý, levný a tak dále, takže ke mně už se většinou dostávají ty lidi velmi adresně, že napíšou, že doporučil mě ten a ten. Já jsem člověk, který vlastně dostane úplně prvotní informaci, jsem skladatel, budu natáčet hru, potřebuju tolik a tolik muzikantů, mám tolik a tolik muziky, dejte mi dohromady rozpočet, pojďme se bavit o tom, jaká je to hudba, v jakém prostředí se bude natáčet a tak dále. A já bych měl, výsledkem mé práce by mělo být to, že mu předám hard disk, po případě to někam uploadujeme a on si to stáhne a tam už jsou vlastně ty části té hudby hotové k editaci a k mixu a potom už přijme implementaci do té samotné hry. Takže vlastně je to taková práce, kdy zastřešuji celý ten proces, takže tomu říkáme kontraktor, můžeme tomu říkat hudební producent, což v určitý okamžik taky dělám, protože k tomu se možná dostaneme. Až se ta hudba natáčí fyzicky, tak sedím ve studiu se zvukaři, poslouchám, mám před sebou partituru, pokud se mnou není vlastně hudební producent jako takový nebo autor, tak diskutujeme o tom, jestli je to dobře zahrané, jestli špatně a tak dále, komunikujeme se skladatelem i s dirigentem v sále, takže neustále vlastně se pohybuju kolem celého toho procesu, nikdy to není tak, že mi to úplně, jsem to ztratil ze zorného pole a mým úkolem je vlastně od úplného začátku, od té takové iniciační otázky až do závěrečného doručení toho kompletního materiálu. To je vlastně moje práce. My jsme se setkali poprvé před 6 lety, možná před 5, kdy už si nahrával tehdy hudbu ke hrám. Z toho soudím, že to, jako, to, že tady sedíš, znamená, že to pořád jede a že to jde. A že to má poměrně jako velkou tradici u nás, nebo že se na české, nebo na tebe a na české hudebníky ty studia hodně obrací. Proč jako si vybírají zrovna Prahu a zrovna jako náš orchestr nebo naše hudebníky? Já myslím, že tak jako v hodně oborech, a teď teda trošičku vystoupím z té úzké debaty, my možná tady někdy trpíme takovým tím naším pocitem, že se na nás někdo obrací, že jsme trošku exkluzivní a tak dále, tím nemyslím tenhle obor, ale tak jako obecně společnost, že jsme malý národ, tak ty úspěchy si patřičně nafukujeme. Já si myslím, že Praha má sice dobrý zvuk na poli prostě natáčení hudby k filmům, k CDčkům, k počítačovým hrám, točil jsem i třeba soundtrack k audioknize, čili to je další obor, který se trošku týká těch věcí, o kterých se tady bavíme, ale myslím si, že ta její pozice je taková běžná. Myslím si, že když bych třeba řekl zkráceně, jsem autor filmové nebo počítačové hudby, sídlím pokud možno v Los Angeles, protože tam se všechno děje, tak podle toho, jak mi dochází peníze, tak buď to točím z Hollywood Symphony, nebo točím v Seattlu, nebo točím v New Yorku, přeskočím New York, točím v Londýně, kde se dělají z LSO velmi výborné věci a tam má natáčení pro filmovou a počítačovou hudbu, bych řekl, velkou tradici. A nebudu do Prahy. Praha je takový hlavní port v tom kontinentálním pojetí, kam ještě půjdeme dál, když nemáme třeba na Londýn a potom samozřejmě Moskva, Budapešť, Bratislava a tak dále. Čili Praha je jedním z těch míst, které přicházejí v úvahu. A samozřejmě ta konkurence je veliká, takže my musíme vážit,
i to, jakým způsobem se ke každé té věci postavíme, aby jsme neprodukovali něco, co by potom, že špatné slovo se šíří úplně nerychlejc, tak aby neřekli, jo, v Praze tam to zmrvili, tam už nikdy nepůjdu, protože jakmile jednou v jednu věc kazíte, tak pak přijdete, ani o tom nevíte, o třeba 10-20 potenciálních dalších klientů, kteří rádi sdílí tyhle ty špatné zprávy. Myslím, že Černá kronika je úplně úžasný biznis. Hele, ty jsi teď vlastně řekl, že jako ty firmy teda jako ti zavolají vlastně a řeknou ti, jako vysnáš poslední naděje po té, co obvolali jako všechny ostatní. To asi není tak úplně dobrý, že by třeba jako kvalita, že jo, našich hudebníků byla nějak levná. Ne, já jsem to nemyslel zase tak, to trošku byla nadsázka, to jenom aby si posluchači uvědomili, že samozřejmě konkurence je veliká a že Praha nestojí ani na vrcholu, ani osamocená, ale těch míst je spousta. Ale myslím si, že co je zajímá, a my jsme se tady s klukama bavili před tím, než jsme zapli červenou o Japoncích. Tam to samozřejmě japonská herní hudba, vůbec celý, to vy víte stokrát líp než já, tam se dělají desítky her za rok a to, že se tady jedna nebo dvě za rok japonský natočí, tak to je samozřejmě úspěch náš, který vnímáme my jako úspěch, ale ve smyslu globálním je to běžná záležitost. Tam samozřejmě funguje to, že tam máte nějaký kontakt, který vás doporučí, který se pohybuje v tom prostředí. To samý funguje vlastně, mám člověka, který pro mě pracuje v New Yorku, když netočíme spolu počítačovou hudbu, ale spíše filmy. A je to o tom, že musíte mít někde pořád takového nějakého předsunutého pěšáka, který pro vás tu práci dokáže sehnat nebo aspoň doporučit. Ale úplně nejlepší samozřejmě, když si to ty skladatelé říkají mezi sebou, takže to je nejdůležitější. Pojďme jako spíš ke konkrétním titulům, aby jsme taky řekli třeba, na čem si pracoval, nebo co si tady natočil, k nějakým takovým těm výraznějším a na co seš, řekněme, jako nejvíc pyšný, jestli to vůbec podařilo zorganizovat. No, myslím, že z těch posledních asi Darkness 2, což byla věc, která nám zabrala loni asi nejvíc času, protože jsme točili hudbu samotnou někdy v dubnu. Potom jsme dělali ještě trailer, teaser a tyhle ty všechny věci okolo a zabývali jsme se tím potom ještě asi ve dvou dalších frekvencích někdy na podzim. To byl Tim Vin a ten byl v Praze v dubnu, potom už jsme to dělali jenom po internetu, což je mimochodem další zajímavý feature tady ty věci, že se to dneska vyvíjí vlastně tak, že ty lidi nemají čas strávit 18-20 hodin v letadle na cestě z Los Angelesem, ale prostě jsme na internetu a pomocí různých programů natáčíme vlastně z obýváku přímo do koncertního sálu třeba, takže ten člověk sedí u sebe doma a má sluchátka, nebo lépe řečeno má prostě ve svém audio studiu a my mu streamujeme live v záběry vlastně z Rudolfína, kdy on slyší přesně to samé, co slyšíme my a můžeme se o tom bavit a je to vlastně tak, že je tam s náma, i když ho fyzicky vlastně vůbec nevnímáme. Ale zpátky k tomu, k těm v uvozovkách úspěchu, myslím si, že navázal jsem kontakt s jednou německou velkou firmou Dynamedion, který dělají hodně audio pro počítačové hry a na poslední dobou jsme spolu dělali třeba věc, která asi je trošičku pod věkovou hranicí vašich posluchačů nebo vašich příznivců a to je Kinect Rush, což vlastně jsou pixarovský filmy 4, mm-hmm. které jsou takhle sprsklý do jedné velké hry, nebo z těch japonských asi Dissidia 012, což je vlastně taková odnož Final Fantasy. To si myslím, že z hlediska kreditů mých v Japonsku je asi velmi podstatná informace. No ale z těch, na který jsem hrdý, to je určitě Mafie 2, to je domácí produkce a tam s klukama to bylo bezvadný. A ještě jedno jméno, který bych zmínil, který oba dva známe, Andy Brick, což je vlastně skladatel a dirigent, s kterým my jsme udělali těch 5 koncertů v Lipsku, což tenkrát v roce 2003 byl absolutní. To byla hitovka, protože do té doby se vůbec po světě žádný koncerty počítačů by kromě Japonska nedělali a my jsme byli první ještě s Tomasem Beckerem, který to vlastně na tom herním festivalu nebo na tom veletrhu v Lipsku začali dělat a dělali jsme to 5x po sobě, což považuji za úspěch a myslím si, že to otevřelo i v Evropě a po světě trošku dvířka takovým těm věcem, jako je Final Fantasy, jako Dear Friends a tak dále a vůbec všechny tyhle věci, mm-hmm. které se potom začaly šířit a jsou úspěšný. Můžu se na něco zeptat, jenom dost často se ta hudba natáčí vlastně dřív, že třeba než je ta hra oznámená, jako a dost často, nebo stává se občas, že
to info o té hře pronikne prostě mezi lidi právě přesto, že se jako natáčela hudba. No to právě stalo. To je to, co se právě, to je, když točíte hudbu pro CDčko nebo pro filmy, tak je to takový většinou, jako všichni vědí, že se točí ten film a je většinou oznámeno, kdy to asi bude. U těch filmů se do toho většinou ty producenti trefějí. U těch her si myslím, že se do toho většinou netrefějí. Ty důvody jsou jasný, tam je to asi víc o všelaký technice a tak dále, o tom zkoušení. Takže my natočíme muziku ke hře, o který já ještě rok, rok a půl třeba musím mlčet. To jsou výborný telefonáty, když volám Petrovi a ptám se ho, tak na čem pracujete? Na hře? A Petr tak jako, a na jaký? Nemůžu. Dobře, za rok se dozvím, že něco prováděl. No tak hlavně speciálně zase, že jsem u těch Japonců pořád, ty jsou na to úplně šílený. Jednou se mi podařilo, že jsem se pochlubil na webovkách a už druhý den prostě mi jsem dostal z prďáka po e-mailu, ať to okamžitě stáhnu, protože hra nebude ještě rok někde venku. Jo. Takže, tam je to opravdu takový, že to, co se natočí v roce 2011, tak to rok 2012 ještě ani neví. Jo. Takže... Ty se pořád vracíš k tomu Japonsku a k těm Japoncům. Dovedu si představit prostě jednání třeba tebe a Američana, Angličana, Francouze. Je to jednání s Japoncema nějakým způsobem specifický? Já myslím, že jo, že to je takový, co si všichni tak jako představujeme, že to je střed těch dvou kultur, že se pořád ukláníte. Já mám pocit taky se poklonit níž, protože ten, kdo se pokloní níž, tak to znamená, že je větší takový, jako jak bych to řekl, že prostě je větší nula. Jo, je to takový vzdání úcty těm druhým. Já to myslím trošku v legraci, ale myslím si, že se snažíme všichni tohle respektovat. Práce pro Japonce je docela prestižní a myslím si, že to je jako úplně nejtvrdší, co může být, protože oni nám vůbec nic nedarujou. A když třeba někdy si děláme srandu, že Němci by točili do za minutu 6, tak to u Japonců hrozí spíš to, že budeme do 6:30 a oni si pořád budou myslet, že jako je to v pořádku. To, že by se zaplatili nějaký přesčasy, to o tom se vůbec nebavíme. Myslím, že to souvisí opravdu s konceptem té jejich společnosti a my se snažíme tohleto taky nějakým způsobem jako zachytit, když těm muzikantům to těžko vysvětlíš, takže to jde většinou potom na moje konto, tyhle ty extrasy. No. Takže, ale jinak si myslím, že jsou to velmi korektní, velmi jako informovaní a velmi přičinliví klienti, kterých si hrozně vážím a pak jsem rád, že mám někdy trošku volno třeba s těma Američanama nebo s Francouzima, když točíme filmy, tak to je prostě, myslím, že ty společenské zjednodušení fungují v každém oboru, takže i v této oblasti. Hele, ty máš tam skladatele, nějakého třeba hudebního producenta, seš při tom nahrávání sám a pak tam máš několik desítek lidí v orchestru. Máš pocit, že by ten orchestr nebo že by ty lidi v tom orchestru tušili, že dělají třeba pro hru, nebo baví je to třeba hrát pro hru víc, než já nevím, nějakou klasickou kompozici? Ono se to nějak jako, jak bych to řekl, rafinovalo už jako v průběhu, když třeba si uvědomíme, že v tom našem orchestru hrají lidi z České filharmonie, z orchestru FOK, z Českého rozhlasu, to jsou prostě nejlepší muzikanti v tomhle státě, v tom oboru klasické hudby a oni ráno zkouší Dvořáka, Šostakoviče, Málera a večer jdou natáčet hudbu počítačovým hrám a je to jenom o tom, že prostě ten profesionální mozek se musí přepnout a jinak si myslím, pokud jde o ty základní elementy hudební, tak jsou pořád stejný, protože i ty skladatelé počítačové hry, a to je jedna z těch otázek, že jak jsme tam četli v těch dotazech. To teprve bude. Tak prostě bavíme se pořád o tom, že je to velký symfonický orchestr, který pořád používá stejný názvosloví, stejný crescendo, decrescendo, je to v A-dur, modulace a tak dále. Takže pro ty lidi z hlediska hudebního prožitku a hudebního vkladu je jim úplně jedno s prominutím, jestli je to klasická hudba nebo jestli je to tohle, protože si myslím, že to, co po nich my chceme, aby co nejvíc té klasiky a těch modelů z klasické hudby dali i do té počítačové hry nebo do filmu, což už dneska vlastně se tak blízko střetává, že filmy jsou hry a hry jsou filmy, tam už vlastně jde o jedno a to samé, i když třeba z hlediska toho, kdo dělá hudbu k počítačové hře a kdo dělá hudbu k filmu, to jsou většinou rozličné osoby, týká se to taky toho, jak se liší hudba k filmu a k počítačové hře z hlediska toho, o co tam vlastně jde,
že ve filmu je třeba 70 minut hudby a kdyby se natočila počítačová hra na základě takového filmu, tak tam může být třeba i 150 minut, protože víme, že ten děj se větví jako strom, kdežto ten film je více méně lineární záležitost, takže i logicky, matematicky té hudby tam musí být mnohem víc. Já si pamatuju, když se nahrával Warhammer Online, tuším, tak byl přítomen pan skladatel, už si nepamatuju jeho jméno, a ten tam na ty hudebníky zkusil nějaký jako hrozivý věci, jako pamatuju si, že tam... To bylo, to je jedna z těch, jak jsi mi říkal, veselá příhoda z natáčení, ono jich moc není, protože se snažím, aby to mělo pořád ten stejnej, prostě velmi profesionální ráz, protože taky každou minutu tam ukapávají hrozný peníze, takže tam dělat nějaký moc velký chyby nebo moc velký legrácky, o to víceméně nikdo z těch zákazníků moc nestojí, ale tohle si pamatuju a tenkrát byla škoda, že tam nebyla kamera, protože zrovna tuhle frekvenci jsme netočili a to jsme tam vymýšleli takové věci, že i ty muzikanti prostě nemohli jsme natáčet, protože se celý orchestr tak strašlivě smál těm svým výsledkům, že to bylo opravdu hrozný, a, ale to bylo opravdu, máš pravdu, to byla situace, kdy jsme se smáli všichni nahoře, jak v Rudolfínu, ve Dvořákově síni, tak i dole v režii, to prostě nešlo. Myslím, že skladatel jako brečel, zase naopak, ten brečel štěstím, zatímco všichni ostatní se smáli. Ale taky to byl, já si teď jméno taky nevybavím, podíval bych se, ale vím, že to byla jeho první zkušenost s velkým orchestrem a to je taky velmi zajímavý aspekt u natáčení symfonické hudby do počítačových her, protože ty kluci mají většinou velké zkušenosti a když už dostanou peníze na to, aby natáčeli ze 70, 80 i víc lidma, tak to už musí mít něco za sebou. A oni velmi dobře vědí, o co kráčí, ale potom, když a mají to všechno prostě v těch počítačích, je to perfektně připravené, takže kolikrát, když slyším ty mockupy, tak si říkám, a proč ještě ten živý orchestr? Teď už to zní tak perfektně, ale to je přeci ten, ten lidský element tam trošku chybí a u takovýhle produkcí, který opravdu směřují k tomu, aby to bylo světový, tak jim ten živý orchestr chybí a musí ho tam mít, což je pochopitelný. Takže tam oni většinou zažívají takový pocit, takový stejný pocit a dojem, jako když dítě vemete do opery poprvé, tak prostě oni takhle kácejí v sedadlech a ty to slyší a prostě je to, je to okamžik, řekl bych, tvůrčího štěstí, že prostě vědí, že těch 80 lidí dělá to, co oni napsali a i pro mě je to vždycky do určitý míry vzrušující záležitost. Hele, po kom tady šaháte třeba z českých nějakých jako profesionálů, teď nemyslím jako technických, ale spíš jako těch uměleckých oborů, když potřebujete pomoc na něčem nebo něco přepsat? Nebo... Ten proces, o kterém jsem mluvil na začátku, tak zkráceně má to několik forem, může to být taky i to, že začínáme úplně ode dna, to znamená, že autor pošle nějaký návrh, teď se spíš bavíme o filmové hudbě, protože počítačová muzika se dělá třeba 2-3 roky. Opravdu je to dlouhý proces a když děláte třeba Civilizaci 5, kterou jsme dělali před rokem a půl, tak tam je prostě 100 minut hudby a to je opravdu práce na plný úvazek pro 2-3 skladatele a ty na tom vyšívají prostě dnes a denně měsíce a měsíce, takže to, když já použiju místní zdroj, což pro mě většinou, buď to je to Petr Weissar nebo Adam Clemens, orchestrátoři, tak je to většinou pro hudbu k filmům, třeba s Michalem Pavlíčkem hodně děláme tenhle způsob, že Michal ty věci prostě dotáhne do určitého konce a je to i v Americe takový styl, že Hans Zimmer má okolo sebe 20 no-name skladatelů, který jsou vynikající. Vzhledem k tomu časovým presu, on prostě nahazuje a oni to dopracovávají dál. Dílna prostě. Takže prostě je to dílna, tak se to rozjíždí od jednoho mozku ke 20, 30, 40 lidem, aby to v tom čase se zvládlo. Takže tyhle ty lidi jsou schopní udělat i vlastně tu velmi základní práci a takže my nabízíme skoro kompletní servis, krom toho, že někdo tu hudbu musí vymyslet, musí dát ten prvotní impuls. Pak máme samozřejmě lidi, kteří tisknou noty a tak dále, to je všechno ta předprodukce vlastně. Hele, ne, tak... Co ne? Nic, já myslím, že nechceš zeptat na něco. No mě ne. Jako by zajímalo, jestli třeba prostě ty, ty lidi, co to hrajou, tu, tu herní hudbu tam u vás, jestli jako, aniž by si třeba jmenoval, jo, jestli tam jakoby vidíš prostě rozdíly nebo to, jak se dívají na, to, na tu úroveň jako té herní hudby a těch skladatelů, jako jestli jsou prostě jako dobrý, nebo jestli si řeknou, tyhle, jako tohle je prostě fakt oprus. Jako, no je jo, to samozřejmě různý. Jako je to... Nemusíš jako jmenovat nějaký... Ne, ale já myslím, že to je i v té filmové muzice a ve všem, že prostě jsou vynikající věci a věci, které jsou průměrné, protože věci většinou, které jsou vyloženě špatné, ty neprojdou tím, tím sítem produkčním a tím sítem finančním, protože je nesmysl, aby někdo tady prostě utrácel třeba 400 tisíc
korun za, nebo půl milionu za to, že tady natočí nějaký nesmysl. To si myslím, že mu nikdo ani na druhé straně jako drátu nedovolí. Ale samozřejmě ty muziky mají různou úroveň, ale chtěl bych říct, že je známá historka, kdysi se v Los Angeles měl dělat koncert herní hudby a Los Angeles Philharmonic prostě odmítli jako instituce se toho účastnit. Jo? To se bavíme o nějakém roce 95 nebo 90. Že by jim to jako shodilo kredit. A oni prostě řekli, že tohle se účastnit nebudou a dneska je to v obráceně. Dneska se o to ty orchestry rvou. Letos tam byla zrovna, jakoby před E3, tam byl nějaký. To byl ten Taliriko, ne? Já nevím. No, myslím, ten v tom hodně jako šlape, to myslím, že v Americe je ten největší jako člověk. Ale čili ty lidi na to můžou mít samozřejmě různý názor, ale jsou to profici a hrajou to a pro mě je důležitý to, aby do toho svýho, řeknu svým způsobem trošku jako odmítnutí nebo opovržení, aby se to nepromítlo v té jejich hře, což se nikdy nepromítne, protože jsou to prostě profesionálové. A takže je třeba vidět na takových těch obecně uznávaných jako herních skladatelech, jako typu, já nevím, Jeremy Soule a Jess Perkitt a takhle, já nevím, jestli se s nima někdy nebo něco dělali. Jess Perkitt byl v Praze, ne? S ním si něco dělal? Ne. Hitman? Ne. OK. Myslím, jako o to, jestli prostě takovýhle lidi, jako jestli jsou, jestli ta jejich jako pověst je jako fakt oprávněná, jako že jsou fakt prostě profíci, že jsou fakt dobrý, ale jako... Já si myslím, že jo, já bych to ani, víte co, já nemám někdy takový, jako někdy nemám rád, když se říká třeba, že symfonická muzika je nadřazená hudbě k filmu a ta je nadřazená hudbě k počítačovým hrám a ta je nadřazená, já nevím, hudbě k čemu. Jo, to je úplně nesmysl. Prostě já si myslím, že se ty věci mají poměřovat za prvé mezi sebou a potom, když už řekneme ano, tohle to prostě za něco stojí, tak to potom poměřme něčím, co stojí mimo, tou klasikou. A mimochodem všichni prostě vytahují tu vodu z jedné studny. To je studna klasické hudby, která je neustále plná a z tý se furt bere. Jo. Ve filmech i v počítačových hrách, protože nikdo nevymyslí dneska z hlediska kompozičního už nic tak geniálního, jako bylo řekněme, vymyšleno. Jo. To prostě, a ty lidi na tom jsou i vyškolení. Chodí na konzervatoře, na akademie, nebo prostě studiou počítačovou nebo filmovou hudbu. Že jo. To je prostě pořád jenom to samé. Orchestrace a kompozice. To je pořád Ravel, Šostakovič, Stravinský. To je pořád okola. Jo. Na tomhle se učej. Hele, já se trošku vrátím jakoby k věci, o který jsi mluvil před chvílí a potom tady bude prostor pro dotazy našich diváků, posluchačů. Já jsem tady psal na chat a kdybyste teď úplně jako mimo teda potom střih, kdybyste se chtěli Petra něco zeptat, Petr zdrhne po rozhovoru, tak se začněte ptát teď. A to je sice, ty jsi zmínil ty koncerty. Koncerty v Lipsku, které byly úžasný, které zahajovaly vždycky že, tu velkou herní výstavu. Pak se to přesunulo celý do Kolína nad Rýnem. Tam už nic nebylo, že jo? Tam jste nic nedělali, žádný koncerty. Tam byla spolupráce s VDR, s rozhlasovým orchestrem. A potom jednou se vám povedlo udělat koncert tady v Praze, v Rudolfínu. To se nepovedlo mně, to se povedlo Arny Rotovi, což je skladatel a dirigent, s kterým já taky spolupracuju a to je vlastně dirigent té sestavy nebo toho projektu Dear Friends a oni udělali jeden tenhle koncert tady v Praze a myslím si, že to nemělo moc úspěch z hlediska návštěvnosti. Myslím si, že primárním zájmem produkce bylo v tomhletom krásném sále natočit DVD. Aha. Takže myslím si, že já jsem toho tenkrát se neúčastnil, ten člověk, který tomu dělal, který byl v mé pozici, tak se nezabýval ani tak moc tím velkou inzercí, aby tam dostal diváky a tak dále, což si myslím, že byla škoda, protože i na ty muzikanty to působí pochopitelně, když je vyprodaný sál, je to něco jiného, než když jsou třeba 2/3 prázdný, ale tak bych to tak považoval jako za takový nultý pokus, ale... Je to otázka peněz, protože... A pro tebe je to třeba otázka i toho, že bys něco takového chtěl udělat, nebo zajímalo by tě? Já jsem něco takového chtěl udělat v době, kdy jsme rozjížděli Lipsko a kdy to bylo ještě třeba 2 roky po Lipsku, tak jsem o tohle to stál, ale musím říct, že bez velkého sponzora, který by do toho vložil třeba řeknu 1 000 000 korun, tak to vůbec nemá smysl, protože ty náklady provozní, orchestr, sál,
a půjčení si toho materiálu, ty jsou tak enormní. A ten materiál se ještě musí předělávat, že jako často. Ten materiál se musí předělávat, i když třeba... Narážím na opičí ostrov ten Monkey Island, kde se mlátilo do nějakého toho barelu. Steel Drum a tak dále. My jsme vlastně v tom Lipsku, to bylo zajímavé a lidi si to můžou najít na internetu. To bylo 5 koncertů, které byly podle mě úplně fantastický tím, že Thomas Becker investoval velký peníze do toho, aby jsme tam měli operní zpěváky, aby jsme tam měli varhaníka nebo varhanici, aby jsme tam měli prostě rockovou kapelu nebo aspoň dvě kytary, měli, máme tam a starostu měli jsme, Lipska taky. Měli jsme tam úžasného Ronnieho Baraka, skvělého bicistu z Libanonu, s kterým já jsem se seznámil, když jsme dělali pro Sáru Brightman kdysi. Takže to bylo takový i pro ty posluchače, oni viděli, 5 let chodili na koncerty, kde bylo pořád něco novýho, bylo tam 80 frakáčů, ale k tomu prostě byla skvělá muzika z počítačových her a v tom byly tyhle ty neuvěřitelný solisti, takže se dá říct, že a to byla taková, bych řekl, společenská satisfakce pro počítačovou hudbu. To není žádný pípání, ani žádná blbost, ani nic, to prostě je plnohodnotná muzika, která stojí sama na svých vlastních nohách a zasahuje do všech těch hudebních oborů, kromě symfonických, čili to, co tady i někdo se ptal, proč se dělá prostě hodně týhle hudby. Já zase to nesleduju natolik, abych to dokázal posoudit. Vy to víte, vy ty hudby hrajete. Já mimochodem hudby vůbec nehraju. Takže hry. Hry. Vůbec. Ale hry tak poslouchám. Takže myslím si, že to je úplně plnohodnotná muzika, kterou pro mě... Ta nemá vůbec žádnou chybu. Já doufám, že když nemá jako žádnou chybu, tak opravdu v nejbližší budoucnosti třeba dojdeš k tomu, že by si ten koncert udělal v Praze. To by bylo krásný. Že to uděláš. No, slib nám tady, že to uděláš. Asi jo. No. Sugestivní otázka. Uděláš to, že? Pokusíme se. A teď tady jsou dotazy od našich posluchačů, kteří je posílali vlastně v předstihu už včera. Tak já začnu číst. Od Miro a přišlo, jestli je při tvé práci prostor pro improvizaci a jestli vlastně improvizujete rádi. Tohle to byla jedna z těch otázek, který spíš jako tě považovali za hudebního skladatele, ale stejně jsem jí nechal, protože je zajímavý vědět, jestli v průběhu toho natáčení, když je tam přítomný ten skladatel, když seš tam ty, jestli si třeba najednou řeknete jako... A teď tyjo, tady to uděláme trošku jinak. Jo, to určitě, protože to k tomu patří. Já si myslím, že i to, jak jsem říkal, že ty lidi potom jdou do kolen trošku v uvozovkách, takže jim to dá i takový jako duševní impuls, že samozřejmě oni to mají naposlouchaný úplně perfektně z těch počítačů, funguje to všechno, ale někdy přijde ten moment, že ty lidi jako jim to dají víc a oni by chtěli třeba ještě přidat, nebo chtěli by, aby naopak říkají, tohle to, kdybyste trošku zahráli pomalejc nebo něco a třeba si natáčejí ty věci trošičku jako do zásoby, že ty lidi jim dávají různé možnosti, které ten počítač ti nikdy nedá. Mm. Tak samozřejmě ta improvizace tam je, ale taková improvizace typu ups, to jsme teda trošku podělali, tak tohle bych se snažil většinou vyeliminovat, protože to není určitě dobrý, jo, ale to si myslím, že se stalo opravdu málokrát, ale jak říkám, ty lidi jsou velmi inspirovaní tím orchestrem, takže to, že vybočíme z toho proudu, který si nalinkujou a strávíme víc času něčím, tak to se stává úplně běžně. Co si se ptá, jak moc ti do toho kecají zadavatele? Zadavatel, to je otázka, která vyplývá z toho, že jsem skladatel, samozřejmě. No, řekněme. Zadavatel do toho kecá úplně od začátku do konce, protože to je ten autor, popřípadě producent, ale u těch herních věcí, na rozdíl od filmu, kde je často režisér, tak tady přijede většinou jenom skladatel, popřípadě jeho orchestrátor a ty už mají tu svoji představu, takže to jsou ti, kteří do toho kecají a to je jejich práce. Já jsem tady od toho, abych jejich myšlenky přetransformoval do hlav 80 lidí a od toho tady je nakonec hlavně dirigent, protože to je hlavní komunikační kanál, nejde přeze mě, ale v tom studiu přes dirigenta, kdy autor mluví s dirigentem a ten mluví s orchestrem, kdy autor řekne, tady bych to potřeboval trošku drsnější. No ale to není žádný hudební pojem, takže skladatel mluví s dirigentem a dirigent řekne, tady použijte prostě spikato nebo něco takového a muzikanti vědí, protože s muzikantem musíš mluvit v těchto termínech. Když mu řekneš zahraj to víc romanticky, no tak to si představuje každý jinak. Takže zkráceně muzikanti jsou něco jako programátoři. Tak. Ne. Jo, já myslím, že muzikant musí mít jasný povel a je na to zvyklý. U programátora to platí takhle taky. Celý život hraje z not, kde je napsáno crescendo odsaď podsaď a když prostě autor chce, aby to bylo dramatičtější, no tak musíme udělat to crescendo větší. To je to převíst myšlenku do hudební nějaký terminologie. Programátor je dirigent, jo. Právě že muzikanti jsou v podstatě ten program.
Aby udělal tu funkci, kterou potřebuješ, tak mu tam musíš dát jasný příklad. Ano, tak to je přesně. Hele, Case se ptá, jaká hudba ze staré hry a jaká hudba z moderní hry se ti nejvíc líbí? Jsem trošku svině, že jsem to přečet, ale... Staré hry, to mám na mysli pro mě tu dobu předorchestrovou zřejmě. A to musím říct, že teda vůbec se v tomhle tom neorientuju, protože já se tím zabývám zhruba 10 let a jak jsem říkal, dělám i filmy a CDčka, takže já to beru opravdu jako... trošku, řeknu to blbě, jako spotřební zboží. Prostě ten produkt tady je a já se snažím, aby ty naše funkce zafungovaly co nejvíc. A, čili já nejsem s prominutím milovník hudby, ani odborník na hudbu k počítačovým hrám v žádném případě. Takže z těch věcí, které jsem točil kdysi někdy na začátku, tak určitě se mi vždycky líbila muzika, kterou dělala Laura Cartman, která dělala takové věci, jako je Dark Kingdom, nebo jsme dělali EverQuest 2, a to byla moc dobrá muzika, protože to je člověk, který má velmi klasické vzdělání a protože je velmi inteligentní, tak se v její hudbě naprosto odráží hudba 20. století a to je perfektní, protože tam se slyší prostě Stockhausen a slyší se tam Boulez a slyší se tam všechny tyhle věci, které dneska třeba, řekněme, v českém koncertním sále vyhánějí lidi za dveře, protože lidi tady na to nejsou, řekněme, dospělí ještě příliš na to, aby to konzumovali. A přitom ale ty hry, ty hudby, které natáčíš, tak ty spíš inklinují jako k té absolutní klasice, že? Nebo jako co rozumíme. Rozumíme že, filmovou jako, muziku. No, ale jakoby, že čerpají třeba, řekněme, z toho 19. stoletního, 18. tady stěle těch starších věcí a brát jakoby tu současnou hudbu nebo to 20. století se moc neobjevuje, ne? Nebo to nemají rádi zase? No, a myslím, že 18. to už je jako hodně spíš taková ta romantická hudba v tom pojetí, jako jak to zorchestrovat a tak dále, ale tím, že se hodně hraje dneska vlastně už i třeba do kapel, do písniček, který se zorchestrují, a to je třeba když děláme metalovou muziku, tak to velmi připomíná prostě hudbu k počítačovým hrám, jo. Tak si myslím, že ty věci... Sorry, kluci. Tak ty věci prostě vycházejí z té řekněme 19. století a začátku 20. já nevím, Stravinský, že jo, a tak dále, klavír jako rytmický nástroj a tak dále, tyhle věci, no. To je tady další otázka od Robotrona. Proč se v dnešní době nahrává sama epická hudba s orchestrem a používá se ve hrách tak málo písniček a ještě méně zpívaných, jestli k tomu máš co říct? No tak to je otázka spíš tady na pány nebo na vás tři, kteří ty počítačové hry hrajete, čili já nemůžu vůbec jinak, mluvit. Nahráváš písničky do her? Nebo děje se to, že by v rámci... Ne. Protože my jsme instituce nebo společenství lidí, kteří dělají hudbu symfonickou a pokud tam není prostě zaranžovaná nějaká zpěvačka, která má orchestrální doprovod, tak vlastně o tomhletom vůbec nemám ponětí a vlastně to ani neslyším. Potom dostanu třeba soundtrack a tam je půlka orchestr a půlka jsou kapely s písničkama a tak dále. Takže to, jak moc je tohle vybalancovaný v hrách, to vůbec nedokážu posoudit. Pak jsou tady další otázky, které přišly z Facebooku. Hodně se dublují buď s tím, na co se ptali teď ty lidi, anebo s tím, na co jsme se ptali ještě předtím. Ale je tady jedna taková zajímavá od Maroše Goče, který by se chtěl zeptat, co má dělat, jak se má prosadit, když se chce stát hudebním skladatelem pro hry. A nechce odpověď typu začni skládat skladby. A děkuje pěkně. No, tak kdybych věděl na tohle nějakou odpověď, která by se potom dala potom splnit, nebo dal bych takový návod, který by byl úspěšný, no tak bych asi přestal natáčet muziku a dával bych jenom rady. Ale vůbec nemám představu, jak vlastně z českého prostředí slovenského v tomhle případě. Slovenského prostředí. Myslím, že se, jestli na to může někdo odpovědět, tak Matuš Široký, který dělal muziku k Mafii 2, a ten, to je pro mě vlastně skladatel český, který se prosadil, řekl bych, na tom jako poli světovým spolu s tou hrou, takže to je otázka spíš asi pro něj, jinak si myslím, že ty lidi prostě většinou, ty, s kterými já se setkám, tak třeba vystudují Univerzitu v California Los Angeles Film Music Department a to je třeba, anebo Berkeley, nebo něco takového, takže prostě myslím, studovat... že u nás je to dost stejný. Jako.
Jasně. Konzervatě nemine. Já myslím, že to je vyčerpávající odpověď. Martine, zeptal se někdo na něco na četl? Ale je tady v podstatě, oni tady dost trolujou, takže tady jenom jeden dotaz, jako, který stojí za něco. Miru se ptá, jestli to budeš moc říct, teda ta otázka, jaký projekt, na kterém jsi pracoval, byl dosud nejdražší a případně kolik stál? No teď nedávno jsme dělali věc, kterou nemůžu říct. Ale byla hodně drahá, nemůžu říct, kolik stála. Já myslím, že tak nejdražší to je tak kolem asi milionu. Čeho? Korun. Ta muzika k počítačům hrám. Většinou ty projekty, které dělám, tak ta počítačová, když už teda to dostoupí takovýhle rozměru, tak ty počítačovky jsou největší, protože opravdu té hudby je tam hodně a je to třeba 7 frekvencí. Když si vezmete, že za jednu frekvenci dokážete natočit 15, někdy 20 minut hudby podle toho, jak je to těžký, tak to je skoro dílka filmu a to by musel být kreslený film s titulkama a jenom hudba, což se nestává. Takže asi v tomhletom řádu, no, 700 tisíc, 800 milion, něco takového. A je to opravdu zapojení potom 80-90 lidí. Jo. A můžeš jmenovat, nebo můžeš uvíct, na jaký hře, o který smíš mluvit, si naposledy pracoval? No, to jsou asi ty, co jsou na webu, takže asi, já nevím, Darkness 2, nebo ta, dobře, to ano, 2070. Teď jsem žadonil o nějaký info, ale nebyl jsem uvolněn, takže asi dva nebo tři tituly jsou vlastně zaparkovaný někde, čekají na zveřejnění. No, ještě něco tam je? Ne. Tak já myslím, že to bylo dostatečně vyčerpávající, detailní, podrobné a zajímavé povídat si takhle o tom, jak vzniká teda hudba k počítačovým hrám. Petře, díky, že jsi přišel. Já taky děkuji za pozvání. A myslím, že všichni, včetně našich aktuálních diváků anebo posluchačů, kteří to budou poslouchat z toho záznamu, tak ti přejeme hodně štěstí, aby tady toho bylo víc, těch her, a aby se Praha stala velmocí v tom směru. Děkuji, mějte se hezky, nashledanou. Petr Pícha nás opustil, protože utíkal možná někam nahrávat další herní hudbu a před námi tady je poměrně vydatný blok novinek z herního světa, novinek z minulého týdne a začneme tím, o čem je i video speciál na Games, to zná Diablem 3. To je hra, vlastně kluci ho tady zmínili, do který se dá trefovat velmi dobře, zároveň se dá velmi dobře obhajovat, ale teď se staly takové věci, které mi trošku hlava nebere. Třeba to, že první 3 dny ta hra funguje normálním zákazníkům jakoby v demo módu, nebo ani ne 3 dny, ale nějaký čas funguje v demo módu, kdy se nemůžou dostat někam dál a ty lidi, a přijde to kvůli tomu, aby Blizzard zjistil, jestli tam chtějí dělat nějaké podvodné operace nebo něco takového. Petře, co to znamená? Jako, co to, já si koupím hru jako Diablo 3, chci si ji zahrát a několik dní, i kdyby to mělo být několik hodin, tak se nemůžu dostat v té hře až nakonec? No, znamená to porodní bolesti. Že? To je jako... Jak porodní bolesti? Takhle. Ta hra vyšla už před poměrně dlouhou dobou, aby na tohle byli připraveni. Hned se k tomu dostanu. To je jako jedna věc, jsou ty jejich důvody, které jsou legitimní a pochopitelný vzhledem k tomu, že tam je ta aukce, kde jde o reální peníze a na internetu prostě víš, jak je to s bezpečností. Ostatně bavili jsme se tady s naším odešlým hostem o tom, jak mu někdo vyčoroval PayPal účet, tak jak jde prostě na internetu o peníze, tak je potřeba být fakt opatrný maximálně. Druhá věc je, že jako tebe jako, nebo mě jako hráče tohle absolutně nemusí zajímat. A to je k čemu směřuju? Já jsem právoplatný majitel té hry, který chce hrát. No, nejseš. Obecně hry nevlastníš. Nesmíme zapomínat na to, že když si kupujeme hru jakoukoliv, tak ji nevlastníme, my si jenom kupujeme licenci na její použití. Jo, ale jde o to, že jo, jako člověk, a já jsem to psal i v tom svém jako článku, jako člověk, který si koupí hru a chce ji prostě hrát tak, jak hraje hry normálně. A teď neřeším vůbec, jestli je online potřeba, nebo ne, to je druhá věc. Pokud mě potká tady tohle, pokud prostě zjistím, že nějakou dobu, ať už je to hodina, dvě, den, dva, tři, to je pak už taky úplně jedno, to prostě nemůžu hrát naplno, tak logicky prostě budu velmi nespokojený a budu chtít vrátit peníze, což třeba u nás moc nejde. Ty můžeš jít za prodejcem, ať ti vrátí peníze, záleží na jeho dobré vůli, jestli ti to uzná nebo ne. A když pojď za Blizzardem, že chceš vrátit peníze, Blizzard si teď tvrdí, že ano, že prostě když mu někdo napíše, tak kompenzace a tak dál.
ale není to jeho povinnost na rozdíl třeba od Jižní Koreje, k tomu se vydrž, ještě dostaneme. K tomu se ještě dostaneme, protože když jsem si tohle to přečetl, tak mě to rozčílilo. Nezávisle na tom, jaký mám názor na tu hru, nebo jestli jsem ji jako hrál a dohrál, tak mě rozčílilo, že Blizzard si dovolí takhle jako ta vyjebávat takhle, s lidma, takhle, to není, jsou jeho zákazníci. To není vyjebávání s lidma. Jo, z mýho pohledu to není vyjebávání s lidma, z mýho pohledu je to prostě nepřipravenost. To není neslušnost. Neslušnost. Já bych tam vůbec jako věci jako týkající se nějakého chování nebo morálky vůbec neplet, jo, protože oni obecně reagují prostě rychle na jakýkoliv problémy, když jim napíšeš na podporu, tak reagují. Tam fakt nejde o neslušnost, tam jde o to, že nebyli připravení. Jo, nezvládli úplně launch, nezvládají prostě ho teďka i po 14 dnech, nepočítali s tím, že to bude asi tak velký, já prostě nevím. Ať mají jakýkoliv důvody, tak tohle je jakoby profesionální pochybení. To není jakoby neslušnost. To bych tam fakt vůbec jakoby nemíchal, jo. Tam jde o to, že ty bys měl možnost říct, hele, to prostě nefunguje, já chci zpátky peníze, tady máte svoji hru a nazdar bazar. To by mělo fungovat, ale já jako obecně to nefunguje u her, alergický na veškerý argumentování těch věcí, jako oni si to můžou dovolit, nebo oni na to mají peníze, nebo ne, oni tím to jako ne. Oni, jako money talks, jo. A to mě jako trošku vadí tady u tohohle toho. Jako fakt, když jsem se očerl, jak jsem si říkal, copak neexistuje třeba u nás nějaká zákonná ochrana zákazníka, protože i když si to pronajímáš, tak pořád jako seš zákazník. Neexistuje nějaká zákonná ochrana, Martine, která by lidem garantovala nějakou třeba možnost, já nevím, zažalovat Blizzard, jo. Hele, ty, no ne, tak zažalovat Blizzard určitě ne, tohle jsou jakoby věci, které se týkají jako ochrany spotřebitele, že jo? A tohle to je asi, tohle by se prostě, podle mě by to musel nejdřív někdo zkusit, jo, a prostě zkusit třeba úřad na ochranu spotřebitele a dát tam nějakou takovouhle stížnost. A já jsem teď ještě před podcastem jsem si hledal něco o tomhle na netu a zjistil jsem, že třeba v Americe tohleto řešili pár let zpátky, zhruba nějaký 2-3 roky zpátky byla taková smršť jako blogových příspěvků, kde právě potom, co nějaký úřad, právě takový ekvivalent toho našeho úřadu pro ochranu spotřebitele prohlásil, že lidi na to mají právo prostě chtít peníze zpátky za software, který nefunguje, anebo dokonce se kterým nejsou jako spokojený, tak že by prostě to jakoby na to měli mít právo. Ve většině zemí funguje to samé, co prostě u nás, že třeba když si koupíš něco na internetovém obchodě, že jo, tak můžeš to vrátit do 14 dnů, pokud to není software. Pokud je to software, tak ten software můžeš vrátit do 14 dnů jenom v případě, že jsi ho vůbec nerozbalil, to znamená, neporušil si ten celofán. Jo, pak ho můžeš vrátit, když ti někdo dá jakoby nevhodný dárek nebo něco takového, ty to ani nerozbalíš, tak to můžeš vrátit. Jakmile to rozbalíš, tak je to braný jako znehodnocený. Jakože že ty jsi z toho mohl si obsat ten klíč, jo, nebo prostě něco takového, jako je to ochrana evidentně proti těm věcem, že jo. Takže v té Americe taky na to, taky jakoby nějaký ten úřad dal prostě takovýhle vyjádření. Oni pak, a zároveň ty lidi se začali teda tím pádem tak trošku to zkoušet na ty obchody, jako Best Buy a prostě další Walmart takhle. A všichni prostě řekli, že to nebudou brát zpátky. Mm-hmm. A tam už právě přichází ta záležitost, jako, co se s tím dá dělat dál. Že? Tam asi, kdyby jsi to hnal do extrému, tak můžeš zažalovat, ale ne jako Blizzard. Nebo Blizzard, pokud si to nakupuješ online, tak to je zase, víš co, to jsou mezinárodní prostě záležitosti a takhle. Kdyby jsi to koupil v gameu nebo někde jinde, tak by si prostě to musíš řešit s gamem, neřešíš nic s Blizzardem. Jako, že? Takže jakoby tam asi by se do toho musel někdo jako strašně opřít. No. Nicméně v té Koreji to funguje. A k tomu chci právě dospět, jinak, že kde se do toho hodně opřeli a kde se jim podařilo prorazit teda a dostat se až k Blizzardu, až Blizzardu na kůži, tak je v té Jižní Koreji. Nikoli v severní, tam asi ani neví, že existuje Blizzard. No, hele, ono to ví, ale jakoby v té Koreji je to taky teda přes nějakou jakoby komisi, fair trade takže komisi. Takže k čemu prostě tam přesně došlo? No došlo takhle, tam došlo k tomu, to, co tady nemáme, že? Tam prostě komise naběhla do místních kanclů jakoby Blizzardu a prostě probíhalo vyšetřování, protože tam je nejdřív potřeba stanovit to, co podle mě jako legislativa ani neřeší,
jak teda určit tu základní funkci toho softwaru a až na základě toho ty můžeš logicky určit, jestli funguje anebo nefunguje tak, jak má, že? Což třeba u her je strašně těžký. Je to jednoduchý u hudby, tam prostě jako CDčko se točí, když ti to bere stopu, tak už je pak tvoje věc, jestli jsi skoupil hudbu, která se ti líbí nebo ne. U hry je to strašně těžký, jako jak, protože každá bejvá prostě jiná, ze softwarem je to to samý. Jo. Takže, no, v tomhle případě u toho Diabla 3 to je o tom, že ty si to koupíš a myslíš si, že to budeš moc hrát. Jasný. A najednou to teď, jako hrát nemůžeš. Nebo jako můžeš, jo, ale já jsem teď mluvil obecně, jakoby, takhle, je potřeba říct, že Blizzard jakoby nedělal takový to mlčíme za hradbou a na nikoho, oni reagovali prostě, jo. Řešili problémy s těma lidma všechny, o kterých jsme tady mluvili, který se probírali, tak prostě Blizzard je jakoby řešil aktivně s těma lidma a teda. Tady došlo jenom k tomu, že ty místní úřady v Koreji vyloženě dali ultimátum jakoby Blizzardu, jakoby nějaký oficiální, že to teda musí řešit nějakou oficiální cestou a musí to zveřejnit, jsou takové a takové podmínky a ne, že to jako řeší individuálně, jo, takže tam podstatě... No tak prostě tam to začalo totiž podobně jako to, co jsem říkal, že jo, začali se tam scházet prostě stížnosti no, na tu jejich prostě, na tu jejich organizaci, prostě ochrany zákazníka a oni to následně začali řešit a pak vydali takovýhle rozhodnutí a Blizzard se podle toho zařídil, že jo. No jasně. Samozřejmě nemusel, že jo, ne, jakoby mohl to prostě dál jako říct, ne, my s tím jako nesouhlasíme a mohl tam probíhat nějaký a to prostě by si asi dlouhý Koreji soud, že jo. To už je v podstatě to jako jižní Blizzardistán. Takhle je fakt otázka, kolik jakoby lidí se tam dosil to zapojilo. Já si hlavně myslím, že Blizzard by jakoby do nějaký konfrontace nešel nikde na světě, jo. Oni v podstatě... Není důvod, proč by to dělali, že? Protože většina lidí, i když nadávají nebo nenadávají, tak už tu hru buď to dohráli a už na ní kašlou, anebo ji prostě hrát budou, protože ji hrát chtějí, jo, jenom je prostě štve, jak ten začátek celý probíhal. Já osobně čekám, že Blizzard prostě za nějaký čas, až to teda bude nějak OK, tak to bude těm svým hráčům jakoby kompenzovat prostě nějak v obsahově a teda. Ale bavili jsme se tady, než byl ten speciál, tak přijel Vojta Daněk, že jeden z těch lidí, co tam hovoří, přijel z Ostravy, tak jsme šli na oběd a tak dál. A v podstatě jsme došli k tomu, že je neuvěřitelný, a to není jenom Blizzard, jsou úplně všechny od první do poslední firmy, které dělají hry, které jsou nějak, jakoby, mají nějaký onlineový prvek, nebo jsou to vyloženě onlineovky. Od první do poslední firmy prostě ty launche probíhají v podstatě stejně. Někde jsou ty problémy fakt brutálně velký, někde jsou jakoby mnohem menší, ale vždycky tam prostě ty problémy jsou. Je to daný tím, že ať už to testuješ jakkoliv, tak vždycky to najednou uvrneš před mnohem větším množství lidí. Ale problémy typu zátěž serveru, my jsme nepočítali... Kdyby to byla jakákoliv jiná firma, než zrovna Blizzard, který má WoWko, kdyby to byl nějaký prostě no-name, který se... Ale začíná, jako no, to... já zase já, nevím, jo, já ono vím, v tomhletom by si, kdyby tady byl prostě mezi náma nějaký jako technik, jako, tak by ti prostě řekl, že jako na některou zátěž se prostě připravit nejde, že asi stejně jako prostě, když uděláš DDoS útok prostě na něco, tak jakoby... To jsou věci prostě, na které se hrozně těžko nějak reaguje, že? Takže odhadnout tohleto, v tomhle je to takový jako nebezpečný. V té Koreji mají zákon, který ti umožňuje prostě do 7 dnů vrátit prostě software, který je nějakým způsobem nefunkční. Že? Kvůli tomu se to tam povedlo teda prosadit a kvůli tomu Blizzard, který původně ty lidi posílal někam s těma jejich stížnostma, tak nakonec teda musel nějak ustoupit prostě po tom zásahu té komunice. Ta formulace je dost zásadní, že? Jako software, který ale je nefunkční. Ale co je nefunkční? No? Nefunkční je, že ti to neumožňuje hrát tu hru v podobě, v jaký si smysl, že ji budeš hrát. Ne, ale no a v jaký, jaký smysl, smysl, není žádný právnický termín. No, jakoby na té krabici je napsáno, že prostě vyžaduje online připojení, že jo? Prostě nebo něco takového. Když ti nebude fungovat internet, můžeš tu hru vrátit? Jako? No samozřejmě ne, to už nemůžeš. Je jako jiná věc, no, že? Ale, je problém té hry. No ale tak tohle všechno musíš jakoby prokazovat v průběhu toho, kdy se jakoby stěžuješ, že jo? Jo, jako teď je otázka, to, že prostě se připoješ na nějaký jakoby servery, jsou jakoby součástí té hry nebo ne, jako víš nějak, podle mě, jako kdyby se prostě Blizzard chtěl soudit a ty jejich prostě bambiliony právníků se na to vrhly, tak tam najdou hromadu takovýchhle drobných jakoby háčků, že by se z toho vyvlíkli, že jo, takže proto podle mě taky ten
jako proto ty zákony jsou k tomu softwaru takhle jako benevolentní, no, že to prostě povoluje, protože se to hrozně blbě prokazuje. Prokážeš, že se ti tam zrovna tu a tu dobu si to nemohl hrát, kolik procent času si to prostě nemohl hrát, jako a takhle, no. Jako není to jako když si koupíš vysavač, jako no. To... Jo, je, jako... Takže není to, je to spíš problém ta nedokonalý nějaký legislativy nebo nějakýho... A podle mě ta legislativa se nedá udělat tak, aby to To bys musel dělat na spoustu her speciálně pro každou hru, jakoby co bys pak udělal, když by si, já nevím, si koupil hru a nesplňoval si jako hardwareový požadavky, nefunguje. To je uvedený na té krabici, řekněme. Co máš mít, aby ti to jelo? Pak, že to nemáš a koupíš si to, tak to je tvůj No problém. Ale dobře, ale spousta her, třeba, tak dobrý, jiný případ. Splňuješ hardwareový požadavky, máš rozmrdaný počítač, prostě buchví jakým softwarem a nejde ti ta hra spustit. Mm-hmm. Je to chyba té hry? Jako není, že jo? No, tak to ne. No, ale tohle prostě se jako podle mě hrozně blbě prokazuje. Dobrý, tak tady si můžeme vyjmenovat jako 400 problémů, proč se to jako blbě prokazuje. No a proto to radši nikdo neudělá ten zákon, no, že jo? No, jasně. A moje, aby ta banda právníků se, můj návrh, aby banda právníků se na to vrhla a vymyslela teda takový systém, který by byl dostatečně vstřícný k těm uživatelům. A musí být zároveň střícný. To nemůže být střícný vůči někomu. Právo musí být rovný, že jo? Musí to být rovný, no. To, jako, jo, tam... jako bylo by fakt, jako víš co, třeba prostě peče, jako, že jestli hra nejde, teď je otázka, jako, jak by si rozlišil, hra nejde jako hrát, to je prostě jasný, jako něco, co se stalo Blizzardu a proto se tady o tom taky bavíme, že to byl fakt pruser, že si to fakt nemohl hrát. A druhá věc je, prostě nejde to třeba dohrát, jako. To znamená to jako nefunkční produkt, když jsi ji hrál jako x hodin, jo? Hrál si 20 hodin a teď bys si chtěl vrátit, to je jako kdyby si, já nevím, si dal oběd v restauraci a kdyby to nemohl bylo si tak, poslední knedlík. Kdyby jako, to bylo takový, že si prostě, že ji nemůžeš dohrát kvůli tomu, že ji nikdo nemůže dohrát, protože je tam nějaká objektivní chyba, která ti neumožňuje dohrání té hry. Tak ano, tak samozřejmě jako žalovat, že ano, jako ta firma je za to zodpovědná. Můžeš to vrátit v tom případě. To už je pak... No ale pak vyjde patch. Jasně. A co? Jasně. Jako, ty nemáš jako povinnost si stáhnout ten patch. Jako. Víš, je to prostě, u toho softwaru je to fakt takový, podle mě je to tak strašně na vodě, že kvůli tomu se do toho prostě žádná jako žádná legislativa prostě radši moc nepouští a radši řeknou, hele, přijdeš, nainstaloval jsi software, zaktivoval jsi klíč, a máš smůlu. Jako, jo, že podle mě kvůli tomuhle tomu... Takhle tam tohle je... jsou, když se tady o tom bavíme 10 minut a přišli jsme na spoustu jakoby, zádrhelů, který by to mělo. Je... Že to není jenom o tom, uděláme zákon, že do 7 dnů můžeš vrátit hru, která ti nefunguje. Jako, tam je jediná možnost jet individuálně, individuálním způsobem, jako dokazovat, že prostě... To je právě to, k tomu, čemu se dostali v té Americe. No. Že... V podstatě, když si koupíš, a konkrétně to tam bylo, že když je to třeba prostě krabice nebo něco takového, tak to z nějakého důvodu v Americe jako je problém, ale pokud si to koupíš digitálně a nefunguje ti to, tak prý můžeš jakoby požádat nějakého softwarového analytika, aby jako ti udělal nějakou zprávu a pak to můžeš. Jo, k tomuhle, to se tam fakt četl na těch blozích, že se tam o tom ty lidi bavili. Nechám si prostě softwarový analytik mi napíše zprávu, že mi to jako nefunguje, proč mi to nefunguje a takhle. No ale jako kdyby se s tím prostě sral, že jo, no, hry za $20 nebo i 50, že jo. Jako. Maximálně z principu, ostatně jako... Maximálně z principu, no ale to je o tom, no, a to je zase o tom, co by se muselo stát u nás, že jo. Že by někdo fakt z principu do toho šel, sral na to, že jde o tisícovku, ale prostě fakt jako podával žaloby a já nevím co všechno a pak by možná něčeho docílil. Jo. Třeba to čeká na někoho z vás, kdo se na nás teď díváte, nebo kdo nás posloucháte. A jak tady Martin správně podotkl, už se o tom bavíme 10 minut, takže přeskočíme na další novinku. Omlouvám se, že to takhle utrhávám, Petře, nasaď si mikrofon. Protože se tě chci jako na závěr Blizzardí novinky zeptat, jaké je morální ponaučení z tohohle příběhu? Morální ponaučení je úplně jednoduchý. Prostě si nekupujte hry první den a počkejte. Zvlášť u onlinovek, teď to je normální, jako. Když počkáš měsíc, tak budeš mít mnohem lepší zážitek z té onlineovky, než když tam prostě naběhneš. A je to vlastně paradox, že kolikrát budeš mít ještě levnější, že jo? No, přesně. No. Tak. Další novinku, kterou tady máme, tak vlastně ta je spojená s jiným soudním sporem, který je už dneska naštěstí minulostí a týkal se Mojangu nebo Mojangu, nebo jak se to čte, a Bethesdy. Notch, vlastně tvůrce Minecraftu, si totiž zaregistroval značku Scrolls a Bethesda po něm šla, protože jako to bylo křížení z jejich Elder Scrolls a nelíbilo se jim to, tak to si naštěstí kluci vyříkali. A my jsme dlouho o Scrolls věděli. Věděli jsme, že se na tom dělá, ale vlastně jsme nevěděli, co to je. Co to věděli, bude? Ale neviděli. Ale neviděli. Neviděli jsme, jak to bude vypadat, jak to bude fungovat. Martine, co to bude? No, je to přesně hra, která
mě nic neříká. Jako takhle jako takhle obchází. Takhle to řeknu úplně na rovinu, tam mě přesně takhle obchází. Je to prostě kartičková sběratelská záležitost s tahovýma soubojema a la Heroes of Might and Magic a tak podobně. A já nevím teda, no, já jsem od toho čekal, já jsem o té hře nic moc jakoby nevěděl předtím. Čekal jsem od toho, že to bude trošku nějaký nápaditější, nebo jak bych to řekl, jako že mohlo od toho by... noče bych čekal, ono to možná bude dobrý. Jako, zvlášť jako po Minecraftu, že, no, který byl no, vizuálně a bacha, vlastně úplně... Bacha, jako je potřeba říct, že tohle není jako jeho hra. No jasně, no, že to je to hra jeho firmy. To je hra jeho firmy, on sám dělá na něčem, co úplně jiným, na té vesmírné věci, že, jo, takže tohle bych řekl, že... A určitě v tom má nějaký jako vklad svůj, že je to jeho firma, ale pravděpodobně ji vyvíjí někdo jiný, ale ten potenciál jako nějaký nápaditosti tam přece jenom je, protože má tam být svět, jakoby, který budeš proskoumat, možná něco jako v Heroesech. King's Bounty, nejvíc mi ty souboje King's Bounty, King's Bounty. Přesně tak, má tam být svět, ve kterým prostě jakoby plníš nějaký úkoly, asi to bude i multiplayerový, získáváš svitky, můžeš je prodat v aukci, jako těch, myslím si, že se to začne nabalovat, teď jsme z toho viděli v podstatě jenom nějaký video, kde byly souboje, které asi pak nějak jako vypadaly klasicky. No s tím, že to bylo kombinované s karetní hrou, že jo, tam evidentně tam jako fungovaly nějaký jasně. Trumfy, který jsi tam házel a něco se jako dělalo na tom bojišti. Něco jako Dragon Command, takže. Když jsem to tak jako... Jako, dobrý, tím jsem trošku ozbrojil. A když jsem tak sledoval to video, tak jsem si říkal, tyjo, tohle to je hra, která by měla být na Facebooku, nebo to je jako prostě tak, vypadá to hrozně Facebookově, jako by nějaká jednoduchá, nebo má to bude asi komplexní záležitost, ale takováhle věcička a oni budou mít i nějaký jako výrazně odlišný distribuční model, co jsem pochopil, v tom, jak to budou prodávat a jak to budou vlastně cpát lidem. Bude to podobný podle toho, co zatím řekli, bude to podobný jako Minecraftu, čili zatím běží nějaká alfa verze uzavřená pro no, takhle přístupná určitým počtu lidí. A až dojedou do bety, kde bude základní funkčnost, čili jako souboje nějaký a tedy, tak to začnou prodávat. S tím, že když si koupíš teďka třeba, nevím, za čtvrtinu nějaký výsledný budoucí ceny, tak pak máš klasika, všechny updaty zadarmo a tedy. Což jsem zvědavej, takhle, já jsem hodně zvědavej, jestli dokážou zopakovat, ne úspěch komerční Minecraftu, to asi jako o tom trošku pochybuju, ale že jim to tak jako všechno bude fungovat, že? Protože tady ten model je založený na tom, že lidi si docela dost diktujou, nebo jako, co by tam mělo být? Co by tam mělo být, respektive takhle. Vývojáři přijdou s nápadem, pak se to tam nasadí, testuje se to, pak to jde pryč, nebo se to změní a tak dál. Jsem zvědavý, jestli jim to bude fungovat prostě i u takovýhle jako, hodně odlišný hry od Minecraftu, který začínal jakoby se světem, kde si mohl něco málo dělat a pak se rozvíjel. Že? Tady ty prvky už jsou docela naplánovaný. Sorry, tečko. Nechceš tam hodit obrázek nějaký? Nemáme. Jo, nejsou, aha. Můžu pustit video, ale... Jo. Tak už se noč nějak ozřejmil, kdy to vyjde? Vzhledem k tomu, že teďka zveřejnili první video, první obrázky, já nevím, a počítám, že tenhle rok třeba už nějaká ta beta první se začne prodávat, někdy na podzim bych hádal, tak jako... Takže možná na Gamescomu o tom něco uslyšíme víc, ne? Na Gamescomu asi ne, nepředpokládám. No takhle, možná no, jako u příležitosti Gamescomu, no, tak to jo, to asi jo. Nicméně Mojang, mám takový pocit, a teď nechci kecet, ale tuším, že budou mít svoje evropské jako svou vlastní akci, kde asi pravděpodobně budou všechny tituly, které tam vyvíjejí, ukazovat, takže... Jo, jemu se podařilo tomu Nočovi to, co se nepodařilo snad nikomu jinému, aby si vypěstoval svoji komunitu nejenom internetovou, ale i reálnou, že jo? I reálnou, no i to je úchvatný, že má nějaký ten Minecraft-kon, nebo Minecon, nebo jak se to jmenuje, Minefest. Ano, má firmu, ale tu má prostě poslední rok, to bylo celou dobu prostě one man show, jako jeden člověk udělá hru, který se prodávají melouny, pak je schopný prostě... na ten svůj úspěch jako v podstatě sám na sebe jako uspořádat akci, docela velkou, že jo, v Americe. A já nevím, to je prostě jako ufonský úplně, já nevím, jak to máme. To, co bychom chtěli my všichni, že jo, aby no, se nám povedlo. Jako. To bych pak musel být stejně chytrý, jak on. Já se musím přiznat, že jak sleduju jeho Twitter a je teda jako
ve většině věcí s ním nesouhlasím. Jo. On má k těm indie vývojářům nebo na tu indie scénu takový jako dost snobský pohled a mám občas chuť ho za to nakopat do prdele, jo. Ale je strašně šikovný, jako neuvěřitelný příběh. Jednou o něm určitě natočí nějaký dokument, jestli už o něm otočej. Už nenatočili. Natočili. Story of Mojang. Story of Mojang. No, Mojang. Martine, takže ty se nás Cross netěšíš, tady Petr se těší. Já jsem na to zvědavý. A já se těším a jsem zvědavý zároveň. Dobře, tak. Cože? Nic. To jsme se dozvěděli o Scrolls a pak jsme se dozvěděli taky o další hře, nějaké další detaily, které nás asi moc nepotěšily. A to sice, že Far Cry 3 je posunuta ze září na konec listopadu s úžasným vyjádřením. Udělali jsme to proto, aby jsme vám mohli nabídnout víc akce a šílenství. Tak proto to posunujeme. Za A. Chcete v té hře víc akce a šílenosti nebo šílenství? Ale se chytáš jako za slovo marketingového blábulu. Jako, chceš tam víc akce a šílenství? Je by to jedno, jako. To se prostě fakt, to je jako když by řekli, chceme, aby to byl dokonalejší a uchvatnější technický zážitek. A to by si chtěl? Ne, jako víš, že to tam píšou obvykle, no, tak oni si asi řekli, nebudem tam psát takovouhle věc, jako důvod je ten, že to nestíháme, ale to zní tak moc obyčejně, tak tam napíšme nějakou takovouhle krávovinu, že jo. Z jakého důvodu to mohli posunout, jakoby krom toho, že to nestíhají udělat? Tak oni jako je potřeba říct, že jsou docela ambiciozní, vzhledem k tomu, že tam mají jako single, mají tam koncepčně pěkný mulťák a navíc chtějí ještě jako vylít s editorem, že jo. Takže jako myslím, že si docela naložili a možná já bych hádal, že třeba ten editor nebo něco jim to rozhodil, protože když už oznámili před docela dlouhou dobu jako konkrétní datum, tak si museli být poměrně hodně jistý, jako že to dávají, takže ještě tam asi něco přidali. Já myslím, že to je daný tím, že zjistil, že pár týdnů nestíhají. Druhá možnost je, protože jako marketingový rozhodnutí je to dost blbý a já si osobně myslím, že to ještě odložejí na Q1 2013. Protože teď je jakoby příliš velký přetlak ostatních velkých ne, titulů. Podle mě tohle bylo takový jako docela narychlo udělaný jako rozhodnutí, že to datum na mě působí tak jako nemoc promyšleně. A podle mě to odloží ještě. Já si teda nemyslím, že by tam došlo k dalšímu jako odložení. Podle mě budou chtít stihnout prostě Vánoce s tím. Asi jo, ale to datum, tak, respektive takhle, jako Q1, první kvartál příštího roku patří v podstatě celé EA, jestli nebudou moc odkládat. EA si na jaro naplánovalo. No už několikátej rok. Několikátej rok, jako v podstatě skoro všechny svoje, kromě Medal of Honor, skoro všechny svoje hry, které jako momentálně propaguje, jako, že výjdou a až na sporty a Medal of Honor. Takže asi nikdo jim tam moc nebude chtít líst, ale nevím, nebylo to moc promyšlený jakoby, celkově, že oni ani dávno oznámili multiplayerovou betu, teďka tvrdí, že teda jako ještě v zásadě neví, jestli rozhodnutí posunout vydání, ovlivnit tu betu a tak dále. Je to nepromyšlený, tam spousta jako neuzavřených věcí. Ale no. Tak jako, jestli to může to být prostě podobný případ, jako budeme se ještě bavit o Mass Effectu, ale já bych to prostě trošku předběh ve Final Hours of Mass Effect v takový té aplikaci prostě pro iPad byly docela zveblubně jako, no, popisované ty okolnosti toho, když tenkrát odkládali Mass Effect. A tam bylo prostě vidět, že ty vývojáři jakoby se to prostě fakt bojejí říct, že to nestíhají. A prostě nechávají to fakt až do té úplně nejvíc jakoby vyhrocený situace. A pak teda si řeknou, tak jako teď už teda fakt se s tím nedá nic dělat. Musíme, víme, že to prostě musíme posunout o 30 dní, nebo o 2 měsíce, nebo o 3, že jo. A pak s tím teprve jdou jakoby za tím publisherem, že jo. Takže nedostaneme tolik her zadarmo od EA, jako jsme měli ve smlouvě. Ne, ty jsi psal na Twitteru, jako že to určitě museli vědět během E3. Jo? No jako, to je věc, ke který jsem chtěl myslím, dostat. Já si myslím, že klidně k tomu rozhodnutí mohlo dojít třeba na E3. Jo? Anebo nějak těsně po ní, na základě buď nějakých ohlasů, anebo toho prostě, že ztratili hromadu, pak třeba řekli, podívejte se, měli jsme dobrou prezentaci na E3, ale ztratili jsme hromadu času přípravou E3 dema a takhle, a jo. Díky tomu to jakoby potřebujeme posunout. Jo? A nemusím si, že je nutný, aby to jako věděli už tam. Jako. Protože kdyby to věděli, tak pro ně je lepší, když
když lidi ví, kdy ta hra vyjde, že? Takže pro ně by bylo lepší, kdyby mohli na té E3, aspoň teda z mýho pohledu. Navíc to posunutí, kolik je od měsíc? Jako, no ne, z začátku září, nakonec listopadu. Jako, to, máš, to máš o tři měsíce. No? To je o tři měsíce, jo. To už není zas tak málo. Jako, není to prostě něco, co si řekneš, že si to jenom šoupali v kalendáříku, tak aby se jim to hodilo. Zvlášť, když jako to září se jeví z hlediska jakoby nahuštění velkých her. Halo 4 vyjde, ne? Tak Halo 4 vyjde na začátku listopadu. Jo, v listopadu vyjde Assassin, Halo 4, Call of Duty, teď jako to no, ani nespočtu, jo, ale bude to brutální a je možný, že tam třeba v listopadu, nebo možný, pokud Nintendo chce Wii U vylíst letos, tak to podle mě bude v listopadu, že jo, takže to je. Jo, protože si říkám, to není úplně jako nejlepší datum. Takže předpokládáš, že to ještě posunou, jak jsi říkal na začátku. Já si osobně myslím, že prostě ještě se nad tím budou zamýšlet, jako, jestli to neposunout. Třeba na začátek roku, anebo prostě do prosince až. Druhá věc je, že konec listopadu je už jako dost pozdě, že jo? Jakoby z hlediska prostě prodejů her je už to dost blbý. Většina lidí už je o těch dárcích rozhodnutá prostě víc dopředu a když vyjdeš až jako poslední, tak no těžko říct, no. Zase na druhou stranu loni Star Wars jako byly taky těsně před Vánocema a taky to zvládli, taky to prodali hodně. Předprodej hodně, ne? No, tak to bude tady taky, no. Takže jsem zvědavý, no. Jako myslím si, že ještě to budou šoupat trošku. Jsem trošku doufal, že tady bude Lukáš. Ještě včera, když jsem psal ten scénář, aby jsme se tady na závěr debaty o Far Cry 3 mohli rozohnit nad tím, jestli té hře věříme nebo ne, ale nebudeme si to dělat. Můžeme klidně. Ne, necháme si to možná až na nějaký jako další díl, až to zase posunu, až jako se splní to, co teď říká, že to posunu na začátek příštího roku, tak se rozohníme nad tím, jestli té hře věříme. A už bude pozdě. Máme tady ještě dvě novinky. Jedna je teda podsunutá naším šéfredaktorem a o Mass Effectu 3 a o vlastně teď, jak vyšla ta Extended Edition, jak vyšly ty nový zakončení. Nový bych. Nebo ne nový, ale prostě ty rozšířený, upravený. Já jsem se dneska pokoušel rozkliknout, ale ve Firefoxu mi nějak začalo zlobit Flash a všechny věci s tím spojený, takže se mi to nepřehrálo. Takže tuhle debatu nechám na vás, ale jenom výkopová otázka. Jak se ty konce, máte pocit, že skutečně ty konce naplnili tu touhu fanoušků po tom, aby vyzněli dobře, nebo aby jako to nebylo takový na jedno brdo? Hele, oni říkali, Casey Hudson, tuším se jmenuje rovnou, jako deklaroval ještě než to vyšlo, nebo jak to vycházelo včera, že to určitě neuspokojí všechny. A co jsem tak dneska projížděl všechny možný jakoby diskuze pod článkama a názory jako v článcích nejenom hráčů, ale i novinářů a blogy a tak dále, tak je to takový, no je to přece jenom lepší prostě, že fakt jako úplně do mrtě některé věci ti ukázali, které podle mě třeba byly úplně jasný, ale ukázali, aby teda ty lidi to viděli. Doslovně. Jo, takže ano, podařilo se jim to teda nějak, jakoby, mám z toho lepší pocit, ale prostě to není ono. Není to takový, ty, co si stěžovali, že to nereflektuje to, co si hrál v té hře a tak dál, tak nejsou spokojení s tím ani teď. Akorát Tak na ty jejich připomínky by se ale musel změnit prostě polovinu hry. No to by si musel změnit celou hru a to jsme. Takže jako vlk se nažral a koza zůstala celá? No úplně jako. Tohle no, přesně tak sedí, jako prostě já nemyslím si, že někdo od toho čekal jako by víc, proto ty reakce jsou taky docela smířlivý, jako, protože bylo jasný, že nemůžou ten konec úplně předělat, jo, protože tu by museli předělat i hru, protože prostě ty konce jsou na tu hru navázaný, ať někdo chce nebo nechce. Že? No je to takový jako, no, víc vysvětlující, budiš, jako, myslím si, že je to popisný, prostě. Víc to jakoby objasňuje to, že v podstatě, a to mě třeba osobně trošku překvapilo, že vlastně jako všechny ty konce jsou v podstatě dobrý, jako všechny ty tři, které byly v té původní hře. To jsem jakoby tak úplně nebral, jo, po tom, co jsem to dohrál prostě poprvé, takže že by jako ta volba prostě, kterou jsem udělal, a to bylo zničení Reaperů, takže že by jako, tvoje, teď spoilerujem vlastně, to jsme neřekli. Ale nespoilerujem. Sorry. Takže jako, že to by,
že by to byl vyloženě jako dobrý konec a měl jsem takový jako pochybnosti. Možná, že mě to jako z tohohle pohledu je trošku sere, že teď jako všechny ty konce jsou vlastně jako fajn a všechno je dobrý a jako podle mě možná to... já bych si tam osobně, ale to je věc jako názoru, já bych si tam osobně nechal radši nějaký prostor prostě pro tu fantazii a radši prostě pro to, co jsme tady řešili i v tom speciálu a i potom a o čem jsme se bavili prostě u piva, jako to mě prostě na tom bavilo, jo? Možná, že kdyby tam byl tenhle ten konec od začátku, tak tohle neřešíme, jo? Tak si řekneme, jako tak ten konec jako mohl být lepší, ale jo, ta hysterie paradoxně kolem toho jako donutila člověka nad tím koncem víc přemýšlet a víc domýšlet ty následky vlastně toho, co se tam stalo. A jako mě to vlastně v podstatě možná vyhovovalo víc, no. Jo, jakoby... To jsi řekl hezky. Jo. Já s tím souhlasím, a ono toho prostoru pro tu fantazii je tam pořád hodně. Průšvih je v tom, že ty lidi, co jako říkají, je to OK, ale prostě to není ono, tak jednou z hlavních věcí, která jim vadí, je to, že není úplně všechno vysvětlený. Jako. Jo, já jako dneska si projížděl, myslím, že bych dal dohromady seznam toho, co ty nespokojení lidi považují za plot holes, čili jakoby nedovysvětlený věci prostě v tom příběhu. A já ti tam našel prostě takový jako fakt obskurnosti, jo, který jsou fajn, protože provokují tvoji fantazii a nutějí tě jako přemýšlet. Mm-hmm. Ale zároveň u některých lidí vyvolávají pocit, že to je... Panika. Jako, no, nevíme, co se stalo. Panika. Že to je prostě nám něco, co tvůrci by měli vysvětlit prostě nutně a přitom jsou to takové drobnosti, které absolutně nesouvisejí s tím zakončením. Jako je to prostě normální. My jsme se tady bavili během oběda prostě s Petrem o tomhletom a hledali jsme tam takový paralely s koncem Harryho Pottera, jo, který prostě jako tam ty reakce, a já jsem to tenkrát jako fakt sledoval, mě to prostě zajímalo, když jsem dočetl knížku, tak jsem si hodně procházel na netu, co a jak, a jako ty reakce byly fakt dost podobný, jako, a ona tam nenapsala, co se stalo s támhletím, a co se stalo s támhletím, jo, a jak to, že tenhle ten ve třetím díle řekl tohle, a pak to vlastně jako neplatí, jo, že... K tomu jsme pak jako dospěli, jako nakolik je vůbec možný takovouhle prostě složitou věc a takhle velký svět jako vychytat tak, aby tam nemělo rozpory. Jo. Já ti to řeknu a takhle. U George Lucase sedí pán, už nevím, jak se jmenuje, je to nějaký americký Číňan, sedí tam v kanclu, kde má jako všechny věci, které kdy vyšly z Hvězdných válek a který mají ten štemple, jako to je oficiální jako Star Wars Universe Extended. A každý den v jeho práci spočívá v tom, že od 9 do 6 nebo do 5 nebo kolika sedí a čte ty jako nový přírůstky. Jasně, a linkuje to, databázuje to a říká, jo, to sedí, to jim tam jako můžeme oficiálně vpustit. Ale a ve Star Wars, jako já teda moc jako nesmím to díky kolem Star Wars, ale musí tam toho být taky jako jo. Tři prdele. Jo, ale to je třeba jakoby to, jak jsi říkal, že nevíš, jak to ohlídat vlastně, ale všechno sedělo, že tady se snaží. Tady se snaží, tak to se snaží podle mě všichni, jako, ale jako tady podle mě to jako v podstatě nejde, protože ty uděláš jakoby nějaký svoje jako dílo a pak ho vrhneš prostě mezi několik milionů nebo desítek milionů lidí, který vlastně jako mají tu kapacitu prostě několika násobně větší než ty, ať si na to najmeš prostě 500 lidí, nebo jsi na to sám jako Rowlingová, to je prostě úplně jedno. Jako de facto prostě fakt nemáš, tak ona na to taky určitě nebyla sama, taky to určitě po ní někdo kontroloval. Jak tady říkal Petr, že prostě jedna Rowlingová, 40 mozků pod ní. No, je to možný, no. Ale jako asi to prostě fakt nejde. Já neznám jako jedinou sérii, samozřejmě neznám všechny, ale neznám jedinou sérii, která by fakt jako neměla žádný takovýhle jako nelogičnosti nebo lapsy prostě v tomhletom směru. Jo. Takže jako už jsi viděl Prometea? Co? Už jsi viděl Prometea? Ne, ještě ne. Aha, dobře, pokračuj. Ne, já jsem jenom zase chtěl dodat, že z tohohle se BioWare taky můžou pěkně poučit, protože oni udělali hlavně v tom zakončení, prostě nechali spoustu jakoby věcí, které vyloženě ty fanoušky popuzujou, jo, jako jak jsem říkal, jsou to fakt obskurnosti, jakože řeší to, že Shepard krvácí jako z místa, kde byl střelený Anderson, jako a co to znamená. A Jesus. Jo, jakože že prostě na konci, když jakoby si zvolíš ten konec Destruction. A tak ono, je to zase super pro ty autory, že jako prostě je komunita, která se hádá o takovýchhle naprostých píčovinách. Jo, to je jakoby
to je prostě paráda, jo, ale musíš jako si říct, to už jsou právě takový ty maličkosti a o těch nebudeme mluvit a ty nebudeme vysvětlovat, to už si jakoby, to už si vy rozebírejte, to už je prostě na vás. Ale my s váma nebudeme vyjednávat. Ale my s váma nebudeme vyjednávat a mně právě přijde, jako když to shrnu ve výsledku, mně prostě přijde celý to DLCčko jako... jako ztracený čas pro ty lidi, kteří mohli dělat něco jiného. No jasně, ty si předtím si říkal, že jako je to, že jako vlk se nažral a koza zůstala celá, nebo jak se to říká, no. Ale v podstatě jako kdo na tom... jsem to měl, Reaper se nažral, ale jako... ale v podstatě kdo na tom jako prodělal, byli BioWare, no. Byli, no. Prostě oni se museli věnovat jakoby několik týdnů, nebo já nevím, jak dlouho, prostě něčemu, co evidentně původně jako neměli v plánu, že jo? A stálo je to, takovýhle studio to prostě může stát fakt dost jako peněz. No, vzhledem k tomu, že dodělávali dubbing a tak dále, tak ten, to je tam asi jako největší přídavek. A že? Na konci, no ještě tam takový ten hezký screen na konci, který se tam objevil, takový to jako děkujeme vám všichni jako věrní podaní za to, že jste hráli jako naší sérii. A je tam zmíněno ke konci, jako těšte se, nejde tam přímo takhle, že jo, řečeno, ale je tam řečeno něco jako další dobrodružství ze smíru Mass Effect. To budou určitě, DLCčka, o nějakých se určitě mluví a nějaký by možná i vyšlo. nebejt toho, že teda museli dodělávat tady ten konec, jo, takže, nebo takhle, buď to budou příběhový DLCčka, anebo... Celá nová hra? Ta bude určitě podle mě 100%, to není pochyb, že protože Shepard, ať už je mrtvej nebo není, nebo prostě ať se s ním dělo cokoliv, tak jeho příběh je uzavřený a fakt jako si stvořili teď bude prequel, ne? Univerzum. Jako dítě Shepard. Oni nemusí vůbec navazovat tady na ty události. Že? Oni si můžou vymyslet i úplně nový rasy, oni vůbec nemusí používat ty, co tam jsou. To jako, je krásný. To je krásný univerzum plný možností. Což je super. A teď si představ, že oni by museli úplně všechny ty možnosti, jakoukoliv drobnou možnost, která někoho z těch milionů fanoušků na světě napadne, tak by to museli vysvětlit tady prostě na konci té trojky, tyhle, což je to, co spousta lidí chce. Neříkám, že na to museli mít speciálně nějaký analytický soft, který by jim tam jako jel, že jo, a pročesával ty scénáře a zjišťoval. To jsme četli s Martinem u Mick & Mage na blogu, jo. Já jsem si četl prostě, jak tam píše o tom syntetickém konci novým a píše, a zůstává tam spousta věcí jako nevysvětlených, jako jsou nesmrtelný, nebo jako v té animace prostě je tam vidět jako malý syntetický dítě, takže to znamená, že se rodí, tak musí umírat, jo. Tohle jsou, a píše to tam tak, že bych chtěl, aby to bylo vysvětlený. To jasně, prostě nelze, co z toho, jako kdyby to vysvětlený bylo, že? No přesně, to je jako... Pojďme opustit debatu o Mass Effectu 3, jestli k tomu nechcete něco říct, protože myslím, že názor ještě jako další, protože názory jakoby na to padly a máme před sebou ještě poslední novinku a hrozně moc dotazů a už taky hrozně moc nahraných minut. A nedáme dotazy rovnou? Já bych taky dal dotazy. Klidně. Dobrá, tak v tom případě, já jsem tady na začátku anoncoval, že si budeme povídat o tom, jaký je český Xbox 360 hráč, ale ono totiž... on měl přijet Aleš Smutný z Plzně, protože on má Xbox, jako tady jediný z nás a měli jsme se nejde, tady podívat na kameru nejde, a říct si, jako, co je to za člověka, ale on mu ujel trakař z Plzně do Prahy, takže, ne, hele, takže já to bohužel jenom se nedostavil a jestli ho chcete vidět, tak si přečtěte. Přečtěte článek, a my se tím určitě budeme zabývat, protože tohle je první z několika průzkumů. Ještě bude další, takže pak to zhrneme nějak. Já se těším na PC hráče. Já taky, no a ty mladý, nebudou. Ale, krásný, inteligentní. Ale ty nebudou, to bude jenom o Xbox budou pořád Xboxový. Jo takhle, já myslel, že bude Xbox PS3, no tak to o tom se nebudeme bavit. Tak a tím teda uzavřeme náš debatní kroužek a podíváme se na to, co spadlo do e-mailové schránky podcast@games.cz. Vy u Aunt, jestli tam stále ještě jste, Martin, jestli jste... Nejsou moc aktivní, ty člověče odešli asi dva nějaký, co tam prudili a... Jo? A hrozně to tam chcíplo. Takže můžete se začít znovu zapojovat. Jste ještě můžete nám začít posílat ty dotazy do chatu a předtím tam vždycky napište dotaz, tady Martin je bude vychytávat a potom je svým hezkým hlasem přečte. Jo, ty chytáš. To je vychytaný. První dotaz je od Jarpeta. V předminulém podcastu zastával Dan Vávra názor, že interaktivní film vypadá lépe než QuickTime event hra, protože je točen na kameru. Je to ale skutečně tak? Chtěli byste, aby herní grafika byla co nejvíce podobná reálnému světu? Nebo jste spíš zastánci stylovosti a určité nereálnosti, která je přidána na schvál a dotváří tak herní atmosféru? A dala by se v takovém kabátku vůbec prezentovat hra jako Call of Duty? Hele, já to musím uvíct na pravou míru. Jo.
Dan to říkal v určitý souvislosti, nebylo to tak, že by jako říkal, že tady ty interaktivní filmy mají prostě lepší grafiku, když je to natačený na kameru. On to, já už si teď přesně nepamatuju, ale mám pocit, že jsme se bavili zrovna na téma Beyond nebo Heavy Rain. To byl Beyond a ta hra Interande, respektive ta interaktivní. No. Jo, takže to bylo v téhle souvislosti a určitě to nemyslel tak, že jako natočený na kameru, předělaný jakoby do hry použitý, že to je lepší než to, tak to nemyslel. Takže byla souvislost, nicméně já, a myslím, že jsme to říkali hodněkrát, já prostě mám radši stylovou grafiku než fotorealistickou. Co se týče, bude tady potom ještě jeden dotaz na realističnost, myslím, a to když říkáme jakoby grafiku stylizovanou máme radši než tu realistickou, tak ono, když se řekne jako realistická hra, tak to není nutně jenom ta grafika, že jo? Grafika je prostě jako ta první signální věc, která tě zaujme, jako že je to realistický nebo není, ale pak jako ty další herní prvky tam můžou být, nemusí být realistický a k tomu se to asi dostaneme v tom dalším dotazu. Petře, ještě tady ten dovětek od Jarpeta, jestli by se v takovém kabátu, to znamená asi v tom realistickém, nerealistickém, dala vůbec prezentovat hra jako Call of Duty, co myslíš? V tom nerealistickém? No, tak jednak Call of Duty není realistický. Prostě jestli by to mohlo být jako stylizovaný. No jako jasně, jestli, no ta hra podle mě jednak už částečně musí být stylizovaná a je podle mě. A já v tom nevidím jako žádný problém. Akorát by možná museli vymyslet prostě místo vojáků houbičky a nebo prostě musel by to tomu přizpůsobit, já nevidím problém, proč by to nešlo. Že? Třeba 13 od Ubisoftu, ta komiksová, to prostě parádní. Výborná. Je tady dotaz nepodepsaný, jestli nevíme, zda Dead Space 3 bude mít u nás český překlad jak na PCčku, tak i na konzolích, to asi nevíme. To asi nevíme, ale pochybuji velmi. Nevím. Světlá budoucnost, jestli jsem to dobře... podpis. To je podpis, světlá budoucnost. Ten člověk se tak podepsal, světlá budoucnost. To je hezký. Taky se mi to líbilo strašně. No a pak se taky na něco ptá, no. To není důležité. Tady světlou budoucnost by zajímalo, jakým způsobem a kdy vymýšlí Lukáš Grigar závěrečný pravidla Fight Clubu. Jestli mu celou dobu podcastu probíhá v hlavě monolog typu kurňa, už máme jenom 10 minut do konce a ještě nemám nic vymyšleného. Dívá se na stoličku, kameru, Dobrovskýho, gauč, na kafe, ale nic mě nenapadá. Už jen 5 minut do konce a stále nic nemám. Světlá budoucnosti, já mám pocit, že Lukáš on je hrozně kreativní a velmi dobře umí improvizovat, takže fakt jako to pravidlo dá dohromady v podstatě na lusknutí prstu na rozdíl ode mě. Protože když tady sedím já a Lukáš tu není, tak vypínáme kameru a potom jako 10 minut tady všichni tři sedíme a snažíme se vymyslet pravidlo, které potom dotočíme. To je nejlepší, to je doteďka byl nejlepší Nick Sadro Karton. Sadro Karton byl bůh. A jako pořád je na vejši, ale momentálně teda světlá budoucnost. Prostě jako, to je vyloženě tak jako... Už když to oslovuješ tu světlou budoucnost, jo, to je úplně dokonalý. Case, který se nás... Case, který se nás ptal vlastně na něco už v průběhu rozhovoru s Petrem Píchou, tady má delší dotaz, trošku i takovou zajímavou informaci. Náhodou jsem narazil na hru LA Cat, kterou jsem hrával na 386. Hru jsem si znova zahrál a při skvělé hudbě v uvozovkách jsem si vybavil, jak moc jsem se u této hry bavil. Podíval jsem se na tvůrce, kterým je Bill Williams, a při čtení jeho úspěchu z Ramy mě zaujal jeho smutný osud a objednal jsem knihu, kterou napsal, a ta se jmenuje Naked Before God: The Return of Broken Disciple. Zaujaly mě pozitivní ohlasy recenzentů i čtenářů. Nečekal jsem, že člověk od her bude schopen takto napsat hluboké teologické dílo. Zajímalo by mě, jestli znáte tuto knihu, případně jestli můžete doporučit podobné knihy, které přímo nesouvisí s hrami, ale byly napsány lidmi z oboru. Předpokládá Case, že doporučení bude málo, a tak bude rád i za knihy, které přímo souvisí s hrami. Než začne odpovídat, tak jako všechny palce, co mám nahoru, protože pro mě ta hra, kterou jsem jmenoval LA Cat, byla dost jako definující, vlastně, co se týče mýho přemýšlení o hrách jako takových, to je to úplně boží hra. A teď k těm knihám, kluci. Nevím. Já žádný neznám. Jsem čekal, že to takhle dopadne, takže jsem se tady připravil, jakoby z knihovničky jsem si vypsal nějaký tituly, který tam mám, ale chtěl jsem, abyste řekli, že nevíte. A kromě takových těch obvyklých Ultimate History of Video Game, což to takový, ale on říkal za knihy, které přímo souvisí i s hrami. Nesouvisí, si říkal. Souvisí, tak jsem to přečet.
No jo, ale to je nějaká poznámka, vole, kterou si nepřečet, vole. Přečet, ty vole. Přečet poznámku? To já nevím, ty vole. Tady je ještě poznámka, předpokládám, že doporučení bude málo. Přečet, tak budu rád, jo, to přečet, tak to jsem, to jsem přeslech, dobře, no. No ne, tak videoherní knížky, jako... Videoherní knížky, Pavel to jo. Přečte, ale tak, takhle, já nejdřív jako řeknu, že trošku mě teda tam poděsila ta poznámka o tom, že i videoherní vývojář je schopen napsat hluboké teologické dílo, jo, tak je to normální člověk, ne, nechápu, proč, když se živí jako videoherní vývojář, krom jiného by nemohl napsat něco hluboce teologického, to ale... To co mohl je herní novinář, jo? To by mohl, no. Teologické, no. Petře. takže to, ale jinak... Petr Poláček, Bůh je mrtvý. No, že Radek Friedrich, naopak, já. Naopak, Bůh se vrací. Bůh z Bůh? To nejsem já. To je Vlček. Volá ti videoherní kniha. Ty vole, jo. Nemůžu něm... řekl spoustu zajímavých věcí. Vašek Vlček, můj život z WoW. Můj život z WoW. Tak přečti knihu. Jenom prostě z těch poslední doby, co mě zaujalo, vyšlo toho samozřejmě hrozně moc, tak od Rossignola, což je týpek z Rock Paper Shotgunu, který tam píše This Gaming Life, úžasná kniha, kde on zkoumá kulturu herní, nebo herní společnost a kulturu v několika zemích, třeba i právě v Jižní Koreji. A hrozně dobře se to čte. Starší věc od Stevena Poola, Trigger Happy, to je týpek zase, který píše, nevím, jestli ještě pořád, do Edge, nějaký sloupky jakoby, nebo nějaký názory. A pak takový ty klasiky jako Teorie zábavy, Theory of Fun od Rafa Kostera. Ta je dokonce zadarmo ke stažení na netu. A nebo to obvyklý Ultimate History of Video Games, co myslím doporučujeme pokaždý, když na tohle to dojde řeč. Yes. Aha, Kej se tady ptá ještě na jednu věc. Uh-huh. Dá se někde legálně sehnat hudba, která byla u her na Amize, třeba u Lotusu, Turikánu, u Shadow of the Best? A nebo musím hledat někde na netu, jako asi na nelegálních sajtách nebo tak. V poznámce, Martine, teď ji přečtu, je amigamusic.com. Vypadá zajímavě, bohužel jsem nepřišel na to, jak tam něco získat. Slyšel jsi to, jsem to přečet? Amigamusic.com jsem slyšel, ale neslyšel jsem nic předtím. Hele, já většinou to... Snažím se tam dohlídnout na ten tvůj iPad. No, bolem, protože, si vole, tady to ten se scénář, nedá, vole. Ne, tady mám ten chat, vole. Jo. To se nedá. Tady přemýšlím nad tím, co tady myslí Grimpy, že jsem reagoval na něco, co on předtím napsal. Prosím tě, dovysvětli to tam, Martina. Já nevím, co předtím napsal, a ty tady chceš po mně něco, ty vole. Dobrý. A, hele, Martina, necháme čučet. Takhle, předpokládám, že jsi udělal jako... klasickou Google rešerši, jestli teda jako náhodou se někde neprodává nějaký jako, já nevím, na dotaz typu Amiga Music Collection a tak dál, to jako nevím, ale jinak já to třeba dělám tak jako, že když mě chytne tato hudebně nostalgická, tak prostě jdu na YouTube. Hmm. A... Ale sorry, ještě k tomuhle tomu, nevím teda, na co jsi se ptal, ale odpovím na to. Je docela hromada těchto jakoby retro site, prostě, já kde jsem chtěl říct Galbadia Hotel, ale tam nevím, jestli jsou věci z Amigy. Ty jako skoro na všech jsou i věci z Amigy, jakože to jsou jakoby když si zadáš prostě osmibitová hudba, ono je Amiga byla 16-bitová, ale Martin, to je jedno. Ty bys měl vědět, no. To já vím, jako, ale to je jedno, ono většinou to tam je prostě taky, jako. Jasně. Jo, takže myslím, že se to dá najít jakoby skoro všude, ale nenajdeš třeba kompletní soundtracky většinou, jako. To ne, no. Třeba soundtrack Shadow of the Beast, kompletní trilogii jsem si musel stáhnout z nelegálních zdrojů, přiznávám se. Ale řada těch věcí bude už jakoby Abandoned Warfare, ne? No ale to je jedno, ale prostě nikde to jako není, byly to nějaký torrenty jako, nebo buchy, co. eBay bych zkusil. Pojďme, my snad jsme jako řekli několik zdrojů, pojďme dál, těch dotazů je fakt hodně. Jirka Neuberg, nejdřív by ho zajímalo, jaký je náš názor na míru realismu a nerealismu ve hrách, ale i ve filmu. Proč je neustále důraz na realismus chápán, nebo spíš ze strany většiny vývojářů podsouván jako něco, co v uvozovkách nudí? Mne třeba mile překvapilo video Last of Us, kde je omezený počet munice a celkově odkapávající živočišnost. Já nemám pocit, že by vývojáři prezentovali příklon k reality jako něco, co je nudný. Jsou hry, kde to prostě plní nějakou funkci a jsou hry, kde to neplní, jako Arma by bez toho, aniž by se snažila být v co největší
míře realistická, tak jak to jde a jak se jí to buď to daří nebo nedaří, tak by nebyla prostě Arma, že jo. Stejně tak jako Last of Us je, ano, vytváříš tam pomocí jako nějakých realistických prvků v uvozovkách, realistických, protože ta hra se odehrává v situaci, kterou my úplně neznáme a prostě není to realita, není to podle reality. Bydlel jsi někdy v Bráníku? Byl jsem tam párkrát, no. tak je dobrý, jakože si počí nějaký prvky z reality, aby vyvolali. No jasně, ne, je spíš jakoby ono, jako žádná realistická hra, jakoby čistě realistická, no. Prostě být nemůže, jako nikdy nejde, jako nevznikne. Nejde. To by nikdo nehrál, jako, a to kvůli tomu, tohle je ten důvod, proč jako ty vývojáři to, jak on říká, jakoby podsouvají, no. Jo. Ať si přečte Danův blog, Dana Vávry, o kterém jsme se tady bavili minule na Warhorse, kdy prostě jakoby Dan jako člověk, který podle mě jako má rád realistické hry a má rád prostě jakoby realistický pocit ve hře, tak tam prostě řeší, že jako sakra přece nikoho nebude bavit 10 minut jet prostě někam, že jo. A to je jako, to není žádný podsouvání, to je prostě fakt, to nikoho bavit nebude. Hmm. Na druhou stranu třeba zrovna ten mod DayZ pro druhou Armu ukazuje, že za určitých podmínek určitá míra realismu prostě asi větší než u jiných her, jako může být strašně zajímavá. Pokud ale do toho zapojíš lidi z obou stran, pokud prostě na jedné straně není program a na druhý ty, ale pokud prostě jsou tam hlavně lidi, že? Yep. Prey 2. Zapomněl jsem. Jakže o osudu hry rozhodnuto? Je to odloženo nebo zrušeno? Odloženo zatím. A ta akta možná. Další. Těžko říct. Uvidíme. Snad to dobře dopadne. Další otázka. Snad to dobře dopadne. Od Jirky Neuberga. Na E3 byla, nebyla zmínka po případě stánek věnující se Company of Heroes 2. Nevíte něco nového? Bylo. Bylo to tam, bylo to v té HQčku, narazil jsem na vývojáře Company of Heroes 2, poté co jsem vylezl z naprosto jako demotivující prezentace nového metra, on se mě zeptal, jak se mám, já jsem mu řekl, že to všechno stojí jako za prd, že jsem unavený už a zeptal jsem se ho, jak se má on a on mi řekl, že všechno stojí za hovno a že už je taky hrozně unavený. Když jsem se ho zeptal, jestli můžu přijít na prezentaci, tak na mě vrhnul pohled a řekl, mně už je to jedno. A tím potvrzuji, že tam teda jako byla prezentace Company of Heroes 2. Zkrátka, ale neviděli jsme ji, no. Zkrátka, a dobře. THQ stánek byl obecně takový jako dost depresivní. Nebyl čas a kapacita, ale tak nějak to zkusíme třeba na Gamescomu. Nějak vykompenzovat. Taková kategorie Gamescom. No, to je prostě hra, na kterou se můžeš podívat jenom v Německu, že? Aha. Protože tam nikomu protože tam hezky. Tam nikomu nepřijde divný, když přijdeš a řekneš, prostě uděláš takový ten vojenský pozdrav německý. Já řekl generál der Gebirgsgruppen. Tam pošlem drdu. Poslední dotaz, nech toho, ale pozor, citlivý. Jiří Neuberg se naposledy, Jirka se tady ptá, neexistuje hra, která by obsahovala, nebo která by byla jako psí simulátor z vlastního pohledu. Existuje. Ostatně jediná podobná, která mě napadá, je Flower, kdy při troše snahy by nemuselo jít o propadák. Psí simulátor? Psí simulátor, jako z vlastního FPS. No, samozřejmě, že existuje. Tyjo, já teď nevím, ale mohl ses tam pronit. Je to, počkej. Já vím, že byla Beruška, teda, což není pes. No. Ne, dej mi sekundu. Ano, dělal to David Braben, dělal to Frontieri, byla to PS2-ková hra. Mm-hmm. Jenom se chci podívat, jak se přesně jmenovala, abych... Na to I Have No Mouth, My Scream, to bylo jako dost jako z pohledu Švába, nebo ne? Pak byla hra jako se Švábem jenom, že jo. Ten teda nebyla z pohledu Švába, ale byla... A každopádně FPS je dobrý. Bet Mojo. Zadej do Google. Bet Mojo. Byla hra ze Švába, kde si hrál vloženě za Švába, že jo. Akorát si se teda nedíval prostě jako jeho očima, tuším, ale jako jinak výborná věc. Hele, hned to bude, Já už to leze. Ještě se chvilku budem koukat na Petra, jak to z něj leze. Dogs Life, jo? Yeah. Aha, tak to tady bylo na chatu, já jsem si myslel, že to je jako alternativa FPS, není, a je to výborná věc.
Lukáš Svoboda, rád bych se zeptal, co soudíte o faktu, že na PS3 sice vychází relativně hodně exkluzivních titulů, ale mnohé z nich tak dosahují milionu prodaných kusů. I takové Killzone, která stála snad 40 mega dolarů na vývoj, se prodalo pouhé 2 miliony a to byla horečnatě propagována jako ta jedna hra, co vládne všem. Jistě, PS3 má pár bestsellerů jako Uncharted či Gran Turismo, ale při pohledu na konkurenci a jejich multimilionové úspěchy Zelt, Mario, Gearsů, série Halo, si přeci musí jen hvízdat závistí. Nebo jako primárně hardwareová firma vnímá Sony své tituly jako imidžovky, které dotváří platformě jméno a vysoké prodeje jsou jen případný bonus navíc a může si při svých miliardových ztrátách takový přístup ještě dovolit? Myslím, že srovnávat jako tomu, se Zeldou, Mariem není úplně jako košer. Ono, tak se, jakoby Nintendo má prostě ty značky fakt úplně pošefovaný, úplně neuvěřitelným způsobem, ale jako, abych se, ty 2 miliony kusů, to je prostě super výsledek, jakoby na hru, která je prostě jednoplatformová. Stačí jako jednoduchým násobením dojdeš k tomu, že prostě na tom utržili nějakých, já nevím, 100 milionů dolarů. Takže prostě jestli ta hra stála 40 milionů, oni kvůli tomu, oni díky ní prodali třeba ještě prostě nějaký další konzole a takhle, tak je to prostě jednoznačně jako v pohodě výsledek. Jo. A je potřeba fakt nezaměňovat, to je další věc, co jsem chtěl říct, je potřeba nezaměňovat jako výsledky celého Sony s výsledkama prostě herní divize. To je prostě vždycky to lidi dělají. Sony prodělává, propustilo tamhle x desítek nebo x tisíc dál, lidí, jako, ale Sony je prostě fakt firma, která propustí 10, která řekne, propustíme 10% zaměstnanců a propustí 10 tisíc lidí. Jo. To je prostě taková korporace, jako si pro mě jako nedovede nikdo z nás představit. Jo. Takže a tím pádem vyvíjí takových aktivit a takových prostě věcí, že fakt z tohohle bych jako nic neusuzoval. Jo, jinak já bych chtěl bych dodat k tomu srovnávání samozřejmě to, že Microsoft je schopný prodat prodají třeba Halo jako Xbox exkluzivní hry mnohem víc, což je jako parádní výsledek, ale... No, další věc je, že když tady jako mluvíme o tom, že něčeho se prodalo milion kusů, tak to je jako zatraceně hodně, že jo? A to není není to norma, všichni by to rádi, ale není přece norma. Ale samozřejmě záleží na tom, jako milion kusů může být i málo, jako, může, ale jakoby, pokud je to multiplatformová hra, která prostě byla ve vývoji nějak dlouho, tak je prostě milion kusů dohromady jako málo. Ale může být. Hele, já bych jenom rád dodal... Ten break-even je po každý někde jinde, že jo? Je to strašně relativní, jo. Zatímco soňáci těch svých PS exkluzivních her, který jsou docela jako velký nebo známější a mají třeba prodeje přes Mega, mají docela hodně, tak Xbox jich prostě má jednu, že? Má prostě Halo. A má Gears jako... Jo, má jich, jo, jasně. Má jich toho hodně. No ale mají jich třeba mnohem méně, než má Sony, protože tohle je strategie Sony, že? Jako v podstatě. A má pravdu v tom, že pro Sony jsou to imidžovky, že? Proto Sony podporuje i ty nezávislé věci typu Dead Game Company, jo, kde původní záměr byl 100%. Oni nám budou dělat ty artové hry, které se sice nebudou asi moc prodávat, ale my budeme tlačit, prostě bude to image jako naše. A nakonec prostě teďka posledního titulu od Dead Game Company je nejprodávanější hra na PSN, že? Takže jako to je naprosto skvělá strategie, která jim vytvořila image a ještě přinesla prostě skvělý prodej.